a zjistil jsem, že je to... Nedávno jsem zjistil, že je to ta Kundosaki. Jako? Já se to nedávno... Hele, začali jsme na 50 000 a už třetí dobrý keci byli za 900. No. A já vám říkám, že brát si za ty reklamy hodně není blbý, vole, jakože... Na ten web jsme dostali asi 500 000 lidí. 500 000 lidí. To směřuje k tomu, že třeba jeden třeba. Směřuje, my to už nezachrání. Za 2 měsíce 2,5 milionu followers. Takže mám tam videa třeba 100 milionů. 100 milionů, 80 milionů, 50 milionů. Říkám, ty vole, jako to se nedá popsat. Jakože teď jste na to ještě podle mě jako mladý, že ještě nebudete chápat, o čem tady mluvím. OK, dámy a pánové, vítám vás. Znovu to dej. Jo. Nejlepší podcast u jednoho díla. Jo, to už jsem nejlepší, to říkám dobře. Opravoval se. Nejlepší díl nejlepšího podcastu. Jo. Dámy a pánové, vítám vás u nejlepšího dílu nejlepšího podcastu v České republice. Každopádně pro dnešek dejte hlavně odběr, je to důležité, protože věřím, že tady jsou hostovi fanoušci, ti jsou určitě velmi aktivní, takže dávejte odběr a určitě běžte na bonusový obsah na Hero Hero. Každopádně, dámy a pánové, chci vám představit našeho hosta, je to můj nejlepší kamarád, ale co víc, kolega a YouTube legenda. Let's go, RJ! Yeah! Meldík, jedem, dámy a pánové, je to neuvěřitelné. A kdybych mu dal Andrea, ať žije Erik! A komenty. Dámy a pánové, teda, Eriku, jak se máš? Já teď nevím, co mám říct, ty jsi řekl nejlepší kamarád. A ty, jste si to jak nevyjasnil. To je jak na holku, to je pěkný, no. Děkuju. Už je mi teplo, víš, jak tady máte tu zimu, tak najednou jsem se úplně všichni. A není to tím, že tě objímám. Kokos. Tak dobrý den, tady se musím dívat do kamery, nebo jak to tady je? Ne, můžeš se koukat na nás, můžeš být svůj. Tak jsem svůj, ahoj. Jak se máte, kluci? Se máme skvěle, co ty? Skvěle. Já se mám skvěle. Jaká byla cesta? Z Chorvatska? Z Chorvatska. Ale to je docela zajímavý, že vlastně my jsme tam byli, nevím, my jsme vlastně se vraceli, ale suma sumarum dohromady 3 měsíce, ale trochu jsme se vraceli v červnu. A tam jsem měl asi 4 dny, kdy bylo jako hnusně. Mm-hmm. Tak jsme přijeli sem, kámo. A tady se zrovna změnilo to počasí, kde já jsem týden neviděl slunce, co jsem přijel. Takže trošku mě to jako dalo takovou facku. Byla deprese? Protože ale... já mám často, že když jsem na slunku dlouho nebo někde na dovolený a přijedu a chče, tak jakože prostě... deprese většinou nemám, ale cítil jsem se fakt jako divně. Jakože chybělo mi to hodně. Strašně mi to chybělo to slunce. Říkal, ty vole, co budu dělat? Jakože co je? Teďka, kde je to slunce nebo to? Ale už jsem se na to zvykl, jsem si najel nějaký režim a člověk se musí v tom Česku nacházet jiné radosti. Přesně, no. A jde to, no, takže jsem si zvykl. Jaký radosti například? No, tak... no, proto se chci stěhovat. To já to v Česku. Ne, tak já jsem si najel hlavně na to cvičení, teďka jsem si našel nějaký trenéry, včera jsem byl na boxu, rozjíždím zpátky box a to mě teďka docela jako hodně dává tu energii, jako mi dávalo to slunce, tak mě dává tohle energii. A ty jsi zhubnul docela. Dost, trošku, ne? No, 10. Ale si to říct najednou, zatleskejte Erikovi, zhubl je pár, no, tak to mě podpořil něho, jo? Tak dobře. To ještě není jako všechno, jo? Ještě pokračuju. To je začátek. To je začátek, ne jako, že budu hubnout na 30, jo, ale... A teď potřebuji nějaký svaly a tohle, ale já jsem ten příběh říkal na Instagramu, ale asi tady máte jiný diváky, tak já ho řeknu. Před 0,5 roku to bylo, nebo nějak tak, jsem si stoupil na váhu a viděl jsem 99,8 něco kilo. To jsem v životě neviděl, jakože v životě. Říkám si, to se děláš prdel, jakože já, že budu mít 100 kilo, jakože 100 kilo, jako ty 3 čísla. To se úplně posral, jako říkám, ty vole, jakože fakt tohle mi dalo takovou facku, že jsem normálně probral z toho tranzu, ve kterým jsem žil, jakože pohoda, jo, neřeším, jo, prostě klídeček. Tak jsem se probral a říkal jsem, ty vám musím se něco dělat, ještě k tomu vlastně, jsem nejmladší, že jo, tak si říkám, než mi bude 40, mám poslední 4 roky, kdy to tělo ještě funguje, snad doufám, že bude fungovat i potom, ale jako čím lepší, tak jsem si prostě hecl a začal jsem makat, no, s tím, že jakoby dlouhodobě, že jsem si fakt připravil tu hlavu už na to, že jako nepřestanu teď. A jak pravidelně týdně třeba? Já mám třeba jenom 1 den pauzu, takže jako klidně 6 dní, nebo 5 dní, 6 dní, ale jako střídám to, jakože střídám činky nebo něco. Mm-hmm. Teď jsem si tam dal ten box a střídal jsem ty činky s kardiem prostě. Jo. V Chorvatsku bylo třeba nejlepší. Hodně lidí si třeba myslí, že musíš běhat, jo, aby si rychle zhubnul. A já třeba běhání nesnáším. Párkrát jsem si tam vyběhl, ale jako nesnáším. To je to takové. A pak mi přijde, že když jakože běháš hodně, tak pak máš strašný hlad a strašně víc se najíš, jo. Tak já jsem přišel na takový hack, že já jsem začal chodit. Jakoby rychlejší procházky, ale dlouhý. Dal jsem si 20 kilometrů. A tam v tom Chorvatsku je to krása, protože já jsem měl podle pobřeží, jsem si tam našel krásnou cestu 20 kilometrů. Dal jsem si podcast douší. I ten váš, kluci. Hlavně ten váš. Ty vole! Já už nemůžu. Dal jsem si, to mě strašně nabudilo. Dal jsem si podcast douší a jel jsem, prostě já zjistil jsem, že jsem šel 3 hodiny úplně v čilu. A to ti hodí kalorie jak svině. Jako jo, to jsem se chtěl zeptat, kolik tak hodíš jako dolů litr? Za takovou rychlou procházku, jakože? Jako 1000 peněz? Nebo jako 1000 kalorií. Takže hážu jako kalorie? No, kolik tak? No, litr určitě. No, litr určitě. Jako, a jako to fakt, chodíš jako fakt jako svižnější tempo, není to úplně, že běžíš, jako svižnější, prostě jdeš a tam jak je to podél pobřeží, tak tam jdeš nahoru, dolů, jo, máš tam kopce, top, jakože nejlepší věc na světě a to mi chybí úplně nejvíc. Ale teď jsem to nahradil boxem, takže si myslím, že to vyrovnává docela dost. Tady má kardio box asi nejlepší z toho. Jo, přesně. Je to nejlepší, no, jako určitě, podle mě, kdyby jsi chodil měsíc na box, v kuse, tak zhubneš fakt hodně kilo, když do toho ještě dáš stravu, že jo, dobrou. Jo, to asi jo, no. To je podle mě nejnáročnější pohyb v podstatě, protože teď cítím svaly, který jsem necítil teď, já už vlastně cvičím dlouho, ale teď se mi rozjeli svaly, který jsem vůbec necvičil, protože na tom boxu jdeš úplně všechno, jako všechny ty zákoutí se ti tam, a to ty víš, že? Já to vím moc dobře. No a co jídlo vůbec? Jak vlastně kombinuješ jídlo? Hele, v jídle jsem si dal udržitelnou variantu, protože já třeba nesnáším nějaký jídelák, jo. Že by mi někdo napsal jídelák, tohle si uvař, tady máš přesně tolik pažitky, ty vole, tolik rajčátka, 3 kousky, tohle. A 2 rajčata, promiň, to je kilo nahoře. No, už tohle je pro mě, to je strašně stresová věc, ne? A to mi přijde, že jako když je takhle stresový, tak to pak není dlouhodobě udržitelný. Takže já jsem si prostě nastavil, že jídlo řeším selským rozumem. Prostě nežeru sračky. Tak to je. Prostě nežeru ty tatranky, nežeru prostě nějaký ty sušenky a tady to, ty činky, chipsy, jo, prostě nežeru sračky, smažený si nedávám, prostě žeru takový to zdravější jídlo a tak to stačí. Másla samozřejmě jim pořád, jo. Ty tam můžeš nahodit. Ne, jako, že s tím... Já, mama domíš, já. S tím nemám problém prostě dát si občas čokošku nebo něco a v pohodě, jako dal jsem 10 kilo i takhle, jo. Podle mě ty jídeláky jsou jako přeceněný, no. A jídlo to trvalo? Sundat těch 10 kilo? Já nevím, jestli to byl duben nebo květen, když jsem se takhle vážil, takže červenec, srpen, září, 5 měsíců. Jako je to dlouho, jako 5 měsíců je hodně, jako zase na jednu stranu. Ale je to udržitelný. Je to udržitelné. Já to dokážu zhodit rychle. Jakože když se sekneš, nebudeš hodně jíst a budeš hodně vydávat, tak to dokážeš hodit rychle, ale pak se stávají ty joja. A to se mi stávalo taky. Pak se ti stane ten jojo efekt, že pak máš takový hlad a sere tě to, že začneš víc jíst a najednou si ti to vrátíš všechno zpátky. Takže podle mě tohle je udržitelnější. Já jsem si to chtěl nastavit, abych prostě už takhle žil. Když jsme se bavili o tom Chorvatsku, tak ty jsi tam pořídil chatičku. Tam byl takový baráček. Tak nám něco řekni o tom, jak se tam zrovna tam, nebo jako... Pane bože, to je to. Mezi čím jste se rozhodovali třeba, nebo jestli zrovna jenom to byla spíš taková náhoda, že jeden kamarád mi to jako doporučil, jsem to ani nějak extra nehledal. Ale ta cena prostě mě úplně rozhodila, víš? Protože ten barák stál, nevím kolik nás stál, 100 000 euro, 2,5 milionu. Okay. To není zas tak moc na dnešní dobu, když víš, že v Praze koupíš byt za 100 mega. No, máme 2 ložnice, normálně velkou terasu, že? Dokonce i pozemek a je to moře, 3 kroky od moře. Jo? A je to ještě v rezortu, který je i hlídaný, jo? Že to není žádnej louto, ale fakt jako dobrý, s tím, že ještě pak vám řeknu, jak tam je s pronájmama, ale mě to úplně jako rozseklo. A jsem říkal, 2,5 milionu, jakože tady v Praze si nekoupíš ani garzonku. To vůbec. A seš nasranej, protože furt chčije venku. Chápeš? Takže jenom ta cena mě úplně takhle říká, co si děláš prdel, jako tak to koupíme a uvidíme. V pokladničce. Jo, já jsem ani nepočítal nějaký, oni tam měli vypočítaný návratnost, protože ono to je jako na pronájem, jo. Oni, většina lidí to kupuje na pronájem, protože tam jsou fakt, měli by být, já jsem, nemůžu to říct z vlastní zkušenosti, ještě jsme nepronajímali, ale viděl jsem tam prostě na bookingách a znám už nějaký ty lidi, že tam se pronajímalo i za 9 000 na noc. To je jako v sezóně, v high sezóně, 9 000 korun na noc. Jo, tak si představ, hodně, jako, to vrátí rychle. Takže jako nejenom, že to stojí málo, ale i se to hezky jako vrací. Mm. A to ještě nemluvím o tom, že tam strašně vyrostly ty ceny, protože ono jich není tolik těch baráčků, je to na jednom místě, už se tam ani nedá stavět. A teď další lidi chtějí zase, že jo? Chtějí zase, ale oni zase nemají nekonečně mnoho. Takže teď třeba my jsme přemýšleli, že koupíme další. Mm. A narazili jsme na týpka, který prostě tam prodá, zjišťovali jsme ty ceny a týpek, který koupil před 3 lety za 60 000 euro, on má trošku menší, ale byl to ještě levnější, 60 000 euro, což je úplně jako v první řadě skoro umoře, tak to teďka prodává za 150 000 euro. Takže on má dvojnásobek za 3 roky a ještě vybíral nájem. Chápeš? No. Takže jako... Ty příležitosti jsou, no, jenom se člověk musí koukat a zkoušet. Vy to chcete pronajímat, nebo ne? My jsme to původně chtěli, ale jakmile jsme tam začali jezdit, tak jsme si to zatím, nechceme prostě, my jsme si řekli, že nejdřív to užijeme. A pořád si to užíváme, takže ještě nějak nemáme nějak zájem to hrotit, protože jsme tam byli tak dlouho a nás tam strašně baví pořád. To Chorvatsko je tak krásná země. Jak často za ten rok tam jste? My tam jezdíme na léto, my jsme tam byli teďka vlastně jenom 2 sezony, že? 21 a teď 22, teď jsme tam byli díl, teď už jsme jeli v květnu, v červnu jsme se chvilku vrátili kvůli biznesu a teď jsme tam byli celé léto vlastně až do teď. Takže jako takový skoro druhý domov, jo. Ale prostě super, jako za ty prachy, ty vole, jakože co? A máte tam sousedy, jako kámoše nějaký, nebo ne? Tam je většina Čechů, teda, že oni cílí na Čechy. A jo, jakože jsme se tam seznámili s dost lidma už, jakože pohoda, ta komunita tam. A znají tě třeba? Že řekli, ty vole, reža. No, trošku problém je, že jak tam točím, že jo, a tohle, tak jako, že lidi tam začali jezdit na dovolenou, protože se tam pronajímají ty okolní, tak oni si to najdou a pronajmou si tu okolní a pak třeba jako za náma přijdou tohle, víš, ale jako v pohodě, je to v malém měřítku, takže jako jsem rád, když je vidím, je to docela, je to fajn, že to není jako, že by to bylo obtěžující, ale jako, že přicházejí občas. Takže je to fajn, jako v téhle věci. No a pro děti super, ne? Děti úplně v 7. nebi, jako v 7. nebi. Žiješ u moře, prostě každý ráno se probudíš, jdeš se vykoupat, jako by taková rozcvička, kdykoliv si tam skočíš. To je prostě krása. To je takový asi, že jsem to vždycky jako chtěl nějak tak, když jsem byl mladší, někde jako u toho moře pak žít, možná plánuju do budoucna jako ještě víc. A takže tohle mě jako hodně baví. A celou naši rodinu vlastně. A co zima v Chorvatsku? Nebo tam přímo? My jsme tam chtěli jít i na zimu, ale ještě jsme nejeli. Takže nedokážu to říct z vlastní zkušenosti, ale spousta lidí mi říká, že tam hodně fouká. Takže nevím. Nedokážu říct. Takže koupačky asi hodně studený. To mi třeba nevadí, protože my když jsme přijeli v květnu, tak moře mělo 15. Aha. Jo, my jsme tam byli třeba měsíc, jo, a Domča nebyla ani jenom v moři, jo, takže to byla celá sranda. Ale mě to strašně bavilo, to 15 stupňové moře. Právě třeba po ty dlouhý procházce nebo něco. Proto tam Domča nechce v zimě. No, možná, ale Domča právě si tam spíš jako chce, no. To mě tam nechce moc. Tak Domča si našla kolo, jsem viděl. Jo, tak 3krát byla, počkej, 4krát byla, takže jestli kolo stálo 6 000, tak každá výška stála prostě skoro, nevím, 2. Jo. Takže... Tak počítej, že to kolo tam bude třeba 20 let, že jo, tak ono se to rozpočí. A cvičíte spolu taky, nebo ne? Ne, každý sám. Protože já se ani nevím, my jsme taky nechtěl cvičit. Viděl jsi, Domiša tam cvičí a on cvičí. No, tak cvič, no, uvidíme. No, ale vy jste teď koukali na jachty, ne? Nebo něco na lodě, to jsem měl... Ježiš, to je taky věc. A taky tam někdo, nebo to máš jako, že chceš jinde? Co, jachtu? Nebo tu jachtu, jako to si koukal v tom Chorvatsku někde, nebo? Hele, to je úplně nejhorší věc, na co jsem narazil. Já jsem si mohl prostě vybrat koníček, tyhle šachy třeba, jo? Nebo něco, chápeš to? Kujný, no. Ale mě prostě strašně, já jsem se zamiloval do těch lodí a to je úplně v prdeli, protože to nejdražší věc, co můžeš řešit. Takže já už jsem myslel, že jsem docela v pohodě, že jako, že už jako život v klidu a teď jsem se zamiloval do těch jachet a zjistil jsem, že jsem úplně v prdeli. Že ty vole, si zajedeš na festival v Cannes a zjistíš, jak jsi chudej, ty vole. No, a kolik a to, stojí jachta třeba? Byla jaká, jako, když jsme tam procházeli jednu třeba, že měla třeba 3 ložnice, jo, že bys tam dal třeba i rodinu a byla prostě, nevím jestli 60 nebo něco, taková prostě trošku normální, 80 milionů. Co to dělá normální? A já, tak to rovno zapomeňme, takže to zapomeň. Ale hlavně potom je to taky hrozně nákladný, ne? No to je nákladný jak prase, to je nejnákladnější věc na světě. Ty náklady na to, že ji máš pak v maríně, platíš jenom za to, že tam je zaparkovaná, oni musí vytahovat, oni musí opravovat, servisovat, musí mazat každý rok tohle. Nejhorší. A benzín? Ty vole. To jsem netušil, kolik to žere. To je neskutečný. To je snad, jestli auta žerou, jestli někdo říká, že auta žerou 20 za litr, že je to špatně, tak tam je něco, já nevím, 500 za litr. Teda za 100, tam se to bere na hodiny. Jo. Vole, to ale je to prostě opět nejhorší. Ale je to nejlepší věc na světě. Takže máš řidičák na lodi. Samozřejmě já necíním na to 80 milionů, jo. My se koukáme po nějakých menších, jo, jakoby, jo, v jednotkách jako míčů, ale to je prostě taky hodně, protože tam jsou ty náklady, jak ty říkáš, jo. A ještě nežijeme u toho moře tak dlouho, aby to bylo ještě rozumná úplně investice, jo. Takže ale koukám potom, protože je to ty vole. My jsme totiž se přestěhovali do toho Chorvatska, zajeli do toho Chorvatska a když jsme tam byli poprvé, tak jsem viděl, jak ty rodinky vyjíždí na těch lodích, ne? A teď jsem si říkal, ty vole, to by bylo super takhle jezdit, ne? Jako bez rodinou na lodi. A proč vlastně nejezdíme? A proč vlastně nemám jako na to řidičák, nebo co se na to dělá, že? To je kapitánský průkaz. Proč? Kdy to přece, když to tady má nějaký Franta, ty vole, proč bych ho nemohl mít já? A úplně jako během vteřiny jsem se rozhodl, že to vyřeším. Takže ještě ten den, co jsem šel na Google, toto zjistil jsem, jak to funguje, co jsem musí dělat, kde jsem musí dělat, volal to, zjistil jsem, pak jsem sehnal v Chorvatsku týpka, který mě vlastně to naučil, vlastně týpci z Čech, v Chorvatsku, a ten mě to začal učit, a už za týden jsem šel prostě na zkoušky. Takže úplně. A jak dlouho to trvá? Co, to učení nebo ty zkoušky? No celkově jakoby to získat, no. Námořnický průkaz. No většinou se jezdí i na loď, jakoby na týdenní třeba, jo, to máš pak ještě víc zichra, já jsem to chtěl jako víc zrychlený schéma, protože to se jezdí hlavně z plachetnici, já jsem chtěl motoráky, takže oni mi dali zrychlený schéma, takže tam stačí jenom teorie, protože ty děláš zkoušku jenom z teorie, takže oni mi dali průkaz, ale neviděli, že umím řídit. Tyhle, tam nejsou žádný jízdy, nic? Ne, prostě. Protože jim je to jedno, jestli ty se někde nameleš, tam jim jde o to, že abys znal předpisy, jo? Abys prostě věděl, kdo má přednost, nemá přednost, jak parkuješ a tato počasí, když tak, jo, nebo tohle. Takže... Ještě, že to není u aut. Tak jako asi kdybych dělal teorii, a já to bych zasloužil takovou teorii. A to jsou jako různý ty průkazy, který můžeš mít. Já mám nějaký Bčko, který je taky nějak omezený, nějakou vzdáleností třeba od pobřeží, víš, abych se někde nestratil na širém moři nebo tak, ale v tom Chorvatsku je to úplně ideálka, protože tam máš, nevím, 1500 ostrovů, takže tam prostě seš furt jakoby na pobřeží, když někde tak jakoby cestuješ. To je super, takže vlastně takhle se, tohle mě třeba taky, tam se si uvědomil, při tom dělání toho kapitánského průkazu, že to štěstí jakoby nepochází pak jako z hmotných věcí nebo z nějakého cíle, kam až dojdeš, ale jakoby mně přijde, že to spíš pochází z nějaký cesty za prvé a z učení se nových věcí. To třeba nikdy ani moc neslyšíš, ale to, že se učíš nový skill a naučíš se ho a pak ho máš jako v repertuálu, tak podle mě to je strašně naplňující. A tam jsem si úplně uvědomoval, jako, že ty vole, super, že víš jak... Najednou jsem byl prostě kapitán, ty vole, kam nazdar, kapitáne. Kam nazdar, kapitán. Říkejte mi kapitán. A jak je to vlastně jako řídit loď? Jako, že je to fakt chill, že se můžeš dělat, co chceš? Nebo mají to nějaký pravidla, že prostě... No, mají piruety, jedeš. Já nevím, Vláďovi bych to možná nepočil. Tak to v pohodě, to nejsi jedinej už. Hele, to řízení je na tom to nejjednodušší. Největší stres je samozřejmě vždycky to parkování, no. To ještě to je to nejhorší pro toho začátečníka, protože to je stres, kámo. Ty prostě, tam třeba základní parkování, když jedeš, jakoby, parkuješ takhle předem, že jedeš prostě k tomu, tak ty prostě jedeš na plyn, jakoby na zeď, jo? Ty jedeš na plyn na zeď a musíš vypočítat, kdy dáš zpátečku. Potom to prostě, takže ty když ji nedáš, tak jako to tam normálně rozjebeš. Takže to prvé, když jsem to zkoušel a ten týpek se mě učil, říká, že neboj se, já ty vole, jak neboj se, kdy to mám dát, nebo to. Takže tohle je jako stres. A je to, myslím, že ten stres bude trvat dlouho, než to budeš mít fakt jako hodně vychytaný. A když se ti to zase povede, jakoby že zaparkuješ jak Star Wars, jo, prostě, že přiletí úplně přesně těch 20 cm toho, teď tyla na to a hotovo, tak to je úplně euforie, neskutečná. Už jde nějaký gumy na ty mola. Oni jsou po stranách ještě vedle těch lodí. Ty dávají na benzínky hlavně, ty gumy, jo. Ale normálně nejsou. Ne, když přijedeš na nějaký přístav, tak oni tam ani nejsou. Jakoby ty máš většinou vytážený ty fendry, jo, takže jakoby to ti tu loď jakoby chrání. Ale to je jenom ze strany. To je ze strany, takže když parkuješ ze předu, tak to fakt musíš vychytat. Nebo ze zadu, no. A ze strany je to taky dobrý parkování. To jedeš, jakoby máš takhle zeď a jedeš ní třeba 45 stupňů a pak asi, nevím, 2 metry před ní prostě dáš zpátečku a otočíš volán úplně doprava, aby se ti ten zadek k tomu přijel, jak Star Wars prostě. To taky prdel. To se bál, ty hodně. Jo, jako jsem dělal hlavně x videí, jak rozmátili někdy ty jachty, že jo, prostě. Jakože já mám stres, jakože pořád, jo, z toho parkování, ale už jako si myslím, že je to docela dobrý a když se ti to fakt povede, tak to je úplně hej, čus, ty vole, jakože chill. Kapitán. A ty kočky. Jej. No a co děláš tak přes den? Teď jsi zase zpátky v Česku, tak jako, co vlastně dělá borec jako no, tak chodím podcastů hodně. Byl jsem tady poprvé vlastně. Počkej, já jsem vlastně v prvním podcastu. Když jsi nedal rozhovor? No já jsem nedal žádný podcast. Žádný podcast. Nikdy. Takže první a poslední. No jakože neplánuju, protože já jsem do toho nějak moc nechodil, no. Jakože měl jsem pozvánky, ale nějak jsem to neřešil, ale co bych neudělal, když jsme nejlepší kámoši, tak jsi to slyšel. To už je to vyprosené, takže... tak co ne, nemusel jsem moc Erika přemlouvat, chtěl sám. A koukáš na nějaký podcasty? Poslouchám, nekoukám. To je dlouho. Při těch chůzích. Jo, jakože že to mi vlastně dodává k tomu kardiu ten motiv, že prostě nejdeš zbytečně, no, protože zbytečně nestrácíš jakoby čas a ještě k tomu si dáš podcast, něco se učíš, já hodně poslouchám třeba investiční, hodně anglický a tohle a z českých hlavně ten váš, no, borci. Pokud tam teda není host, který ho neznám, když tam je někdo, koho neznám, tak si to asi nedám, no, ale jakože hodně jsem jich slyšel, no. A Erik pak přichůzí, ten jo. Ten je dobrý, ten se mi líbí. Ale jsem jeden z mála, co poslouchá ty podcasty, kde hosta nemáte. No tak protože tam máte nejméně views, ale já to poslouchám, protože tam vlastně jsou ti, který jako znám, jo. A není tam ten host, který ho neznám a asi není v mým zájmu. Takže to poslouchám. Tak to je hardcore fanoušek. To zrovna zítra začneme, no. Tady vidím exkluzivní merch. A z těch zahraničních tvůrců, tak co posloucháš nejvíc? Rougena určitě, nebo? Neposlouchám Rougena. Hele, a nikdy jsi ho neposlouchal? Že on má jako občas nějakýho pár dílů, jako podle hostů, nebo jako... Podle hostů. Já poslouchám podle hostů, ty mainstreamový podle hostů, jako třeba Logan Paul a ty Impulsive a tohle, ty mainstreamový podcasty podle hostů, když tam má někoho, kdo mě zajímá, tak si to sjedu. Jo. A jinak já mám pak investiční podcasty, já to ani neznám jména, těch mám prostě, to jsou desítky, možná stovky, co všechno tam mám v tom feedu a tam, co se mi jakoby podle tématu. My jsme zazděli Vláďovou otázku, co teda? Jo. Co teď? Jsi zvrátil z Chorvatska, tak jak probíhá tvůj den? Můj den, najel jsem si teda na režim, že jsem si tam zařadil hodně cvičení a to všechno je zkombinované vlastně s biznesem a to je vlastně všechno. Takže já teďka mám 2x týdně mám fitko, 2x týdně mám box a 2x cvičím já sám doma. Jo? Jednou aspoň pauza, někdy 2x, když mě fakt si na nějaký sval odřežu, tak si dám klidně 2 dny pauzu. A takže to mám to cvičení, to je super, jako to mě fakt jako nabíjí. No, to dáváš po ránu. Skvělý. Mám radši ráno. A pak business, no, řeším a točím mi ty investiční videa, občas nějaký, řeším business, uši, másla a Instagram, všecko okolo. Ale Erik je podle mě člověk, podle kterého jedu takovou, já nevím, takovou trať, co se týče jako YouTube, a ty máš kam kolik kanálů? Ty kokos. Jako ty aktivní, jako vím, že Erik má investiční. No já jsem byl vždycky toho názoru, že když dělá něco nového, tak by na to měl být nový kanál a najednou jsem zjistil, že jich je 9, vole, no tak a žádnej nepoužíváš, jo. Takže vlastně dneska přemýšlím, jestli to byla dobrá strategie, že jo, protože vem si třeba ten Viral Brothers, máme Viral Brothers kanál, a tam nebylo video, nevím jak dlouho, 5 let třeba. A pak i když jsme rozjížděli zpátky Viral Brothers, tak jsme nešli tam, i když jsem měl 2,5 milionu subs, ale udělali jsme novej. Já nevím proč, ale podle mě třeba teď je to asi moudřejší, protože ten algoritmus, co jsi zjistil i ty, tomu pomáhá. Že oni hodně ty YouTube, ty musíš prostě rozumět algoritmu, jinak nejseš ve hře. A teďka očividně pomáhá novým kanálům, to jde vidět u vašem podcastu, který šel z nuly a rozjížděl se na velký čísla, který ani subs se tomu ani nevyrovnají, že jo. A podle mě třeba, kdyby to bylo naopak, že by se to dávalo na nějaký starý kanál, třeba i vyrábět na ten starý, a my jsme tam dávali kamenušky, tak třeba ten algoritmus by to ohodnotil jinak, protože spoustu lidí by bylo mrtvých, on by si řekl, míň sub se na to podívalo a neposlal by to dál třeba. Takže si myslím, že v současnosti, a jde to vidět i u tvýho vlogovýho, že prostě v současnosti se ty nový vyplatí na ty nový témata. To zajímavé, že když máš nějaký, že třeba Vláďa jako založil ten nový, tak jasně má nějaký dosah kvůli jménu nebo kvůli tváři, ale takže vlastně, když je novej a začne tam tvořit a hnedka ty lidi jako na to naběhnou, tak to boostne jako král. Jako kdyby byl novej no-name týpek, tak přesně. Asi to tak nevyletí samozřejmě, přesně. Ale když je to někdo, jako kdo už je trošku známej, jo. A uvidí, jo, boostne to, tak to prostě tak letí. A ten algoritmus ještě pomůže. A nebylo to tak vždycky, ale ten YouTube to fakt mění a nebylo tak vždycky, nikdy se to nevyplatilo, že prostě ten novej ti nejel. Vlastně. A prostě bylo lepší být na tom. Ale já jsem to prostě nějak furt dělal nový. Tyjo, ani nevím, kolik jich mám. Máme ten Viral Brothers, mám Viral Brothers show. Měli jsme vlogy ještě Viral Brotherský, český vlogy Viral Brotherský. Já mám anglický kanál vlogovej, český vlogovej. Ten byl ještě herní, jsem byl. To poprvé jsem ho změnil, že jsem si nedělal nový, jsem říkal, tyva 9, nebudu dělat 10. Takže jsem poprvé změnil herní na jakoby vlogovej. Okay, protože to jsem z historie věděl, že to fungovalo vždycky, jak ti gameři prostě a ty, co hrajou hry, si vždycky hodil nějaký vlog na herní kanál, tak vždycky jako fungoval. Tak jsem říkal, tak zkušenost si vlastně v klidu. Investiční jsem založil, ještě jsem něco zapomněl, asi jsem určitě něco zapomněl. Nebyl ještě ten Viral Brothers Last Chance, ještě na ten kámen. Ten jsme změnili na ten Viral Brothers show. Jo. Aha. A jakýmu se věnuješ nejvíc podle toho? Kde jako vydáváš nejčastěji? Teďka v současnosti v podstatě vydávám na tom nejmenším. To je docela prdel. Že vydávám v podstatě na tom investičním nejvíc. Protože mě to baví, víš? Takže já jsem v té situaci, že já teďka jako v hodně životě dělám a zaměřuju se hlavně na to, co mě baví, že upřednostňuju před hnaním se za ještě většími a většími zisky, tak upřednostňuju, aby ten život prostě byl v balancu. Takže ten investiční mě teď baví nejvíc, protože i já se tím učím, jo? Já se pořád učím, jo? Já tam nejsem žádnej jako guru, jo? Já se tím i učím, že prostě vyhledávám o tom furt informace, poslouchám ty podcasty a tohle a pak občas něco sdílím, nějaký moje myšlenky a to mě jakoby baví. Jinak pak mám vlastně ten vlogovej, ale tam mám vlog třeba jednou za 4 roku, jo? Takže tam to je vždycky, takový... když si něco koupí. Tak nový barák lidi! No a když je to zajímavý, protože jako tak to ukážem, no. Ale jako, že bych dělal denní vlogy, to už jsem dělal několik let, tak zatím ještě se nevracím. Lidi, ať víte. Ale třeba se někdy vrátí. Chtěl jsem se ptat, že ten investiční kanál vydělává víc než normální videa, ne? Ty investice celkově. Má lepší CPM určitě, protože to je za to, vždycky je to o těch inzerentech, kolik dokáže zaplatit. A ve financích prostě je nejvíc peněz, takže oni dokáží se přebíjet jakoby víc. Ale nemá to takový keše, jako jsou ty americký. Americký mají neskutečný, že oni to tam ukazují, oni mají nějaký videa, kde ukazují jakoby těch CPMka, ty vole, jako to se zbláznil. Někteří tam mají třeba, já to mám převedený na milion, třeba 500 000 korun na milion views. To mají třeba, někteří mají dokonce 1 000 000 korun na milion views, ano. Balíme věc. Americký investiční kanály, to je úplně neskutečný, to je největší CPM, co kde najdeš. A milion uděláš, když tomu rozumíš. Jako oni tam mají třeba 10 milionů views, takže on má jenom 10 míčů z kanálu, chápeš to? Oni žijou úplně jiný život. Jako. My jsme se právě o tom bavili, že investiční kanály, ať už i český, nebo tohle mají větší to CPM, jako jsme to viděli u jednoho českého, teď nevím, a ten ukazoval právě tržby a já nevím, má třeba 30 000 odběratelů, views tam bylo, já nevím, 300 000, ale byla tam darda jako peněz, prostě ukázal tržby a říkám, ty, to není možné. Kolik tam měl? Nevím, kolik to bylo, 60 000? 70 za 300 000 views. Tak to měl hodně, to měl asi, to bylo asi ještě i dobrý období. To bylo jako fakt, já nevím, to bylo za měsíc, ani to bych kecal teď, jako on tam ukázal víc těch měsíc a jsem říkal, to je úplně extrémní, no. A kolik se pohybuje CPMko na těch investicích? U mě se pohybuje, myslím, CPMko 200, RPMko 100. 200. Tak, okay. No ale CPMko je 200, jo ty jsi zbavil, ne ty jsi zbavil, ok. CPMko musíš dělit, jo, protože tam se dělíš s YouTubem, takže CPMko je 200, tak RPMko je 100, to znamená, že máš 100 000 na milion. Jasně. Ty vole. Což my tam máme, no. Což vy máte skoro taky, ale vy máte zase 1000 dlouhý videa. Jo, zase jiný, tam je 1000 reklam. Já nevím, jak je to ve vlogách teďka, já vlogy teďka nedělám, jak je to ve vlogách? Nevím, teď včera mi zapli zpeněžnění až teprve, takže... A tak jak jsi to měl na tvým Vláďa videos? No, to mi vlastně překvapilo, jak jsem vydal vlastně organizaci GCF a to video mělo 5 minut. Tak to video mělo 200 000 zhlédnutí a to 5minutové video mi vydělalo skoro 14 000. Což jakoby 5minutovka je jako hodně. Když jsi vydal před 2 lety 5minutové video, tak to ani YouTube ti ty prachy nedal, že to bylo zbytečný. Jakože, takže je to vlastně dost. No, tak dobrý asi. Tady podle mě ten rozděl tak nebude velký v Česku, víš. Ale Určitě je tam lepší CPMka než na jiných, ale zase tam neděláš takový views. No, jo? Protože ty máš úplně níž jako skupinu. Jo? Tam pokud uděláš 50 000 views na video, tak jsi úplně král, to je jak kdyby dělal miliony. Protože jako kdo to sleduje, že jo? To je jenom pár lidí. Malá cílovka. No, takže to je fakt jako spíš takový jako zájem. No a když, třeba vzpomínáš na to, na ty dávné doby Viral Brothers, tak na jaké období jako vzpomínáš jako nejvíc? Jako, že třeba z Ameriky to točení, nebo jako co bylo nejlepší? Zrovna nedávno jsem se koukal na naše vlogy v Americe, kámo. Fakt? Ty vole. To je úplně nostalgie jak svině. To ještě bylo, že se vlogy ani moc netočily, že my jsme byli takový nějak z prvních, co vlastně i točili, takový to byl denní, že jo. Takže my jsme cestovali po Americe a řekli jsme si, že budeme 30 dní prostě vlogovat každý den, takže já jsem při tom cestování ještě musel stříhat do 3 do rána každý den, to jsem si dal dobrou challenge, ale zvládl jsem to. A dneska nedávno jsem se na to koukal a vzpomínal jsem opět, tyjo, to opět top, jakože mega. Jak to vůbec proběhlo, to jste našetřili cash a jeli jste prostě tour po Americe, nebo jaký byl plán tam vůbec? Plán byl, aby jsme se prosadili v Americe. Aha. To byl jako businessový plán, jasně. S tím, že jsme si řekli, šetřili jsme nějaký peníze, aby jsme to pokryli, s tím, že jsme měli nějaký už i příjem, jako bez toho, takže jsme počítali, že tam nějak vyžijeme, když budeme žít po motelech, jo, a něco drahého, to ještě jsme nebyli nějak extra to v keši. A plán byl prostě, aby jsme prorazili v Americe, protože jsme změnili tu tvorbu na tu anglickou, tak jsme si řekli, jak prorazili v Americe lépe, než jet do Ameriky, jo, prostě takhle jednoduše. Takže jsme si tam na 3 měsíce dali, protože tam myslím, že máš nějaký ty víza na 3 měsíce, nějak tak. Tak jsme si na 3 měsíce, byli jsme 2 měsíce na Floridě, jsme si našli baráček, byli jsme 2 měsíce na Floridě a pak jsme si řekli, že ten poslední měsíc, tam jsme jezdili po různých Florida, ježiši, ty zábavní parky tam, kámo, to bylo super, Orlando, Busch Gardens, tyjo, všecko, Universal, Disney, všecko, co tam je, to jsme si užili. A pak jsme poslední měsíc si řekli, že si procestujeme Amerikou, když už tam jsme, půjčili jsme auto na té Floridě, a jeli jsme v podstatě podél pobřeží nahoru k New Yorku, Niagarský vodopády a pak jsme to švihli prostě na západ, jo, až do LA, Los Angeles, kam jsme jako odlítali, my jsme to vlastně měli, že se tam pak budeme odlítat. Takže to bylo úplně nejvíc top věc na světě. A to já doporučuji jako všem, když se někdo ptá, jaká je nejlepší investice, kam mám zainvestovat, tak všichni přemýšlí jako jaké aktivum, nebo jaká akcie, nebo jaké krypto, jo? Všichni přemýšlí jako jenom takhle, kam dám peníze a kdy se mi vrátí peníze. Ale nikdo nepřemýšlí o tom, ty investice jako do sebe a do toho zvětšovat své obzory. Jo? Protože já si myslím, že cestování mi obecně dalo strašně moc. A já jsem žil i v Austrálii vlastně 0,5 roku, už po škole. Já jsem byl hodně jako cestovatelský, pak jsme i s Domčou, ještě po Viral Brothers, nebo jak končili Viral Brothers, objeli zase celou Evropu, protože nás bavila ta celá Amerika, jak jsme za měsíc prostě projížděli, jo, spali každý den někde jinde, nový město, nové podnebí, nový stát, to bylo strašně top. A vzpomínám na to, jak jsem viděl právě ty vlogy, jsem vzpomínal, ježíš, to bylo super. Tak to doporučuji všem, jako investovat i do cestování a to ti dá fakt strašně obzory. A i biznisový, kdy ty největší biznesy vznikly tak, že nějaký týpek jel do Tajska a zjistil, že tam má nějaký energetiák, který se podobá Red Bullu a udělal z toho Red Bull, jo. Jakože i takhle, že prostě tady vidíš jenom nějakou tu svoji bublinu, ale když jedeš někam, kde jsi úplně někde jinde, tak ti to strašně pomůže rozšířit obzory. No a vzpomínáš, když jste tam třeba vydali nějaké video, jakože jsi to chytl, že tam fakt přibývaly ty anglické komenty? No největší prdel je, to je právě ten příběh. My jsme, všechno tohle bylo naplánované, pojedeme do té Ameriky, tam prorazíme a všem ukážeme prostě, že to jde, všichni říkají, že to je nemožný a my prostě tady Čecháčci ukážeme, že to jde, tak uděláme tu Ameriku, podle mě ten plán vyjde, nějak to tam prostě vymyslíme, bude to na nás sosat, ta energie, zjistíme to, jak se tam ty amici chovají, třeba nás napadne nějaký video podobný třeba debilních keců na jejich, já zase nevím, jo, prostě něco a tak jsme na tom letišti, kdy teda odlítáme, rozjelo se nám video v Americe. Už první pomsta nějaká, nevím, která to byla, ale už sedíme na letišti a teď sledujeme, ty vole, co se děje? Teprve jsme měli letět do té Ameriky. Yeah. Sledujeme, my jsme tam totiž dali už titulky anglický a my možná 3 slova na začátku. To jste odjížděli nebo tam letěli? Odjížděli jsme. Nám se to rozjelo předtím, než jsme tam přijeli, takže no. To celý jako by, cože to ani nepotřebujeme, ale jebán, už jedem. Že? Ale už na letišti sedíme a koukáme a teď se nám zvedají brutálně views na to. Říká, co se děje, ty vole, koukáš na ty, komenty a jenom anglický komenty. A teďka úplně, úplně masakr. Říkám, ty vole, to si děláš prdel. Takže ona stačila jen ta myšlenka, nebo já nevím, vole, co se děje. Takže se nám to rozjelo a vlastně jsme pokračovali v tom Americe a pak jsme to vlastně užili a tak. Jo, tak, tak díky, ahoj. Ty vole, takže, a bylo to fakt krutý, jak to jako, to jelo úplně, ale to raketa, úplně, tam, to si měl takhle, jak máš ty analytics a máš tam to real time views, jo, tak tam máš takový ty sloupečky a najednou tam bylo. Hej, a byly z toho takový ty peníze, jak se vždycky jako říkalo, jako že, to jste měli ty americký pravý views, ne, na tom hlavním. To si právě lidi vždycky myslí, že když teda pak když jsme pak dělali anglický videa, že najednou jsme měli ty americký peníze. Mm-hmm. Ale to není pravda z jednoho důvodu, protože nás nesledovali jenom Američani. Protože my jsme měli zaprvé lámanou angličtinu, takže nás hodně sledovalo i východ, jo? Nás sledovali Indonésie, Vietnam, jo, Indie, nejvíc jsme měli třeba po Americe třeba Indu, jo? Vietnamců, jo, Indonésie, z Bali, tam prostě. Tohle nás, tyhle lidi nás hodně sledovali a tam zase máš CPM, úplný nesmysl. Jakože v Česku máme hodně oproti ním, oni mají třeba 10x menší. Mm-hmm. Takže my, když jsme měli pak z těch amíků velkou CPM, ale pak jsme tam měli nějaký Indy, který je zase sundali dolů. Takže vlastně se to suma sumarum pohybovalo zhruba stejně jak v Česku, možná 2x, 3x víc, maximálně, ale hrálo tam roli to, že jsme dělali velký views, takže jako pak to bylo dobrý. Že prostě tam máš neomezený, no máš omezený, ale to už jsou velký čísla, ale není to jak tady 10 milionů, ale tam prostě můžeš dělat 50 milionový videa na chill, jo. Takže v tom se to jakoby točilo v těch views pak, že jich bylo hodně. Víš, kolik jste dali views třeba za měsíc nejvíc, jakože nějaký hit? Kámo, asi nespomenu, kolem 50 asi to bude. Kolem 50 to bude. To je kurva dost. Jo. Kolik třeba jako, já nevím přibližně, kolik to v té době, dneska kdybys to udělal zase znova, tak by to hitlo jakoby víc, jo? Asi ne na prankách, protože pranky by YouTube hned zakázal. Dneska by se to líp zmonetizovalo, protože celý ten ekosystém a všechno funguje lépe, jsou i lepší reklamy a hlavně celý ekosystém funguje lépe, že prostě i ty různý sponsoringy, spolupráce, jo, všecko už na to YouTube chodí. Dřív za našich časů to byla furt ještě televize a když někdo dal do YouTube, tak to byla fakt výjimka, že jo. Takže dneska ty stejný views by se zmonetizovaly třeba 10x tolik. A dobrý, že vlastně, ale pamatuju si, že v té době už jste si sami hledali sponzory na ty videa. Ne? A my jsme úplně, jakože v tomhle jsme byli, myslím si říct trošku napřed, že my jsme v podstatě už od začátku měli, jo. Aha. Protože my jsme začali 2011, já si pamatuju, že to 11.11.2011, kdo by se to nepamatoval, vlastně vznikly Viral Brothers a ty vznikly na základě toho, že my jsme stočili Sketch Brothers předtím, s Čeňkem asi 2 roky, pro stream a Sketch Brothers jsme točili, protože jsme předtím točili asi 4 roky každý sám, nějaký kokotiny, jo, prostě jak začínáš, prostě blbosti, točili jsme na stream, tam byla taková komunita, taky na to strašně vzpomínám, superová komunita, takže my jsme před Viral Brothers měli nějaký 6 let zkušenosti s tou videotvorbou a tohle a my už jsme v tom roce 2011 jakože nebyli nejmladší, jo, mě už končila škola a už jsem měl jít pomalu do práce. Vejška nebo střední. Vejška. Jo. A Čeněk měl normálně práci a on normálně už pracoval, jo, a takže jsme už byli jako ve fázi, že my jsme potřebovali, to vydělává peníze, jo? Že to nebyl jako jenom koníček, ale potřebovali jsme z toho udělat biznes, takže my jsme v podstatě Viral Brothers měli být virální agentura, oni ani neměli být jako, my jsme ani neměli být slavní, jo, ona měla být virální agentura, my jsme nad tím přemýšleli, že to bude virální agentura a že budeme dělat virální videa na klíč a první bylo, že jsme dělali lakovnu, express lakovnu tam u Prahy a dělali jsme nějaký rap, lakujeme vozy, saháme na kozy. Kdo si tohle pamatuje, tak je OG. To jsem mimochodem nedávno zjistil, že ta holka, se kterou tam jich je víc, ale s jednou holkou tam v jedné scéně dělám tohle. To samozřejmě to bylo před Domčou všechno. A zjistil jsem, že je to... Nedávno jsem zjistil, že je to ta Kundesaky. Jako... já jsem to nedávno, já jsem se díval na ten oktagon a ty tam ta kundosakita, a si říkám, oni kus znám, tyhle, a si říkám, ty vole, to je ta, která se náma točila. Já ti měl slavnou! Která točila se náma tu lakovnu, tak jsem jí hnedka psal a volá, no ty vole, já vím, vole, jsem si říkal, vole, jestli to mám zádu, to mám prdel, jsem si říkal, what the fuck. Ty vole, to je fakt náhoda, ale tohle. No to je docela sranda, no. A teď nevím, kde jsem skončil s tím příběhem. No s těma sponzorama, že jste si byli vždycky napřed. Jo, že my jsme chtěli být virální agentura, že my už jsme studovali ten virální marketing. Já jsem už jsem teda přijel z Austrálie a našel jsem si práci v Praze, protože jsme chtěli teda spolu prorazit, takže jsem musel do Prahy. Našel jsem si PPCčka, jsem tam někde dělal Googlový tohle a trvalo to asi 3/4 roku, než teda jsme pak překlonili do Viral Brothers. A během té práce a tohle všechno jsme řešili, jak to udělat, studovali jsme ještě ten marketing, buzz marketing, jo, ty různý všechny věci, studovali jsme ty světové agentury, který už to dělali, jo, ve světě. My jsme se vždycky hodně inspirovali Amerikou, protože vždycky byla jako vepředu. To, co je tam dneska, tak tady bude za 3 roky, že jo. Takže jsme všechno studovali a s tím, že začne virální agenturu. Udělali jsme tu lakovnu, super, že? A pak jsme měli, hned se nám ozval klient Dow Egberts, káva normálně, hnedka druhý, ne? A to bylo 2011, normálně to šlo a ozval se nám Dow Egberts a přemýšleli jsme, co pro ně uděláme. Tak, a tam jsme narazili na ten koncept Ship People Say, že vlastně uděláme debilní keci. Nejdřív jsme si ho vyzkoušeli na Pražácích, teď nevím, jestli... A to vyletělo šíleně, no, to jsme si jenom otestovali koncem, já myslím, že tam nebyla reklama, že pak jsme holky dali na Dow Egberts, takže jsme si vyzkoušeli Pražáky, jestli to funguje, hodili jsme si prostě dohromady nějaký ty hlášky, tohle, jo, dali to dohromady a vystřelilo to, říkám, dobrý, no, tak jsme šli za Dow Egberts, jim hodíme holky, debilní keci holek, že to bude super, na tom jsme se dohodli. A vlastně od té doby v podstatě všechny debilní keci, to ani člověk možná nevnímá, byly jako sponzorovaný. Jo? Protože na konci vždycky byla reklama, nějaký odkaz na nějaký web, někdy jsme je odkázali i na další záběry, že byly rovnou na tom webu. Takže my jsme v podstatě už vydělávali jako ty peníze přes sponzory už od začátku, 2011, kdy tady byli pak lidi a youtubeři, kteří říkali, že to dělají jenom pro radost a peníze žádný nechcou. Jo? Kdy to ještě to období, kdy se lidi báli říct, že mají nějaký peníze z YouTube. Jo, že prostě, a to bylo Viral Brothers, to prodaný a to, ale dneska každý je prostě sponzor a prostě potřebuješ ten biznes, jo. A takhle jsme to dělali a už v té době si pamatuju, že prostě jsme měli fakt jako velký peníze, to protože... A platili ty firmy tyhle jako velký prachy v tom dobu? Hele, začali jsme na 50 000 a už třetí debilní keci byli za 900. No. Ty vole. A já vám říkám, že brát si za ty reklamy hodně není blbý, vole, jakože... Ty byly za 900, ale to byly jestli koupali, ty byly spojený ještě v tom bylo, že Petr Jákl, zrovna co má teďka Žižku, tak on nám točil, oni si zaplatili i Petra Jákla, který jim natočil ještě reklamu do televize, jakoby, která byla souvisela s těmi debilní keci. To byly nějaký 2 hlášky, ty vole, to si teď vzpomínám, doufám, že už to bylo vysílat. Já jsem byl v televizi s hláškou Zlato... Jak to bylo? Dal jsem ručník na věšák a měl jsem ručník. Jo, byl jsem ve sprše, nahatej, tady takhle a měl jsem pověšený ručník a volal jsem Zlato, dal jsem ručník na věšák a to bylo v televizi. A jak jsme to točili, ten Petr Jákl tam mě tam normálně vyslíkl, dal mi tam nějakou tu, normálně tam holky toto. Říkám, ty vole, co je, co se děje? A prosím tě, dobrý. Prej, víš, kde já budu? Tak to bylo super, takže to bylo vlastně spojený, že to bylo ještě za tohle, takže vlastně za debilní keci, plus, jakoby, že jsme zahráli v téhle reklamě, tak bylo za 900, co si pamatuju, to bylo úplně. Kurva, to je na tu dobu, když tady dneska lidi ti mají problém dát 100 000, ty vole, koleno vrtí. Ale podle mě to bylo i o tom, že ty lidi si o to neuměli říct, jako jo, a i dneska pořád jako hodně lidí neumí říct, že prostě většina lidí k tomu přijdou jako právě jako ten influencer. My jsme k tomu přicházeli z té biznisové stránky. Já jsem dělal PPCčka, já jsem znal, jaký jsou ceny jako za reklamy. Jo, já jsem prostě věděl ty různé ceny, věděli jsme, kolik stojí v televizi a prostě jsme se nenechali o to, no, oškubávat. Prostě jakmile jsme zjistili, že ty keci jedou, to Dow Egberts bylo za 50, protože byl nejasný výsledek, že jo. Tak říkáme, jasně, to nám pomůže do budoucna. Že to bylo za 50, pak jsme se zvedli na 100, pak 100, pak nevím, 200 a pak 900. Skok. Ne, mně se na tom strašně líbí, jak jak prostě, že to není náhoda prostě to, jak se vám to povedlo. Jo. Jak jsi říkal, že jste to měli nastudovaný, ten buzz marketing. Já jsem koukal teď na nějaký tvoje video v tom, na tom investičním kanále, jak tam, za co by si měl utratit 1000 no, a ten člověk tam mluví právě o tom, že máš dávat do vzdělání. A ty si tam právě řekl, že než jste začali, tak si jako studoval ty věci, že? Přesně. Takže prostě je vidět, že tohle je prostě jako vydřený. No, já jako, to je šílený. Já jako nevěřím na nějaký takovýto, ten měl štěstí. No. Štěstí existuje ve zdraví, možná jo, ale štěstí v tom biznesu a tady v tom úspěchu je jenom součást tvý snahy. Protože ty, když budeš realitní makléř a budeš chodit po 1000 domech každý den, tak budeš mít rozhodně větší štěstí. No, ale protože chodíš po 1000 domech, takže jednou narazíš na ten skvělý deal, na toho skvělého klienta, který tě hodí na jiný level. A tak to funguje ve všem. Takže ty pokud pracuješ a hledáš ty cesty 10krát víc než ostatní, tak je větší pravděpodobnost, že budeš mít takovýto štěstí, ale to není štěstí, to jenom ti ta náhoda se vytvořila, jakože to jsou jenom pravděpodobnosti, takže ty si tu pravděpodobnost jako zlepšuješ, že máš větší pravděpodobnost, že se ti to povede. Takže jako tak to mám nastavený hlavě celou dobu a když prostě něco chceš, tak stačí pro to makat a nejhorší varianta je, že budeš stejně dál, než jsi dneska. Když jsi nějaký cíl, tady si řekneš, že máš nějaký cíl a teď prostě si řekneš, jdu za ním. Tak ty jdeš, tady to posereš, jdeš dolů, tady tak, tady se naučíš tenhle skill, jo, zjistíš, že to není úplně OK, takhle jdeš, no, už je 5 let a řekneš si, ty vlastně se tam nedostal, ale jsi tady a byl jsi tady. Jo. Jsi pořád dál, než jsi byl. A to si vám hodně lidí se na to vysere, ale jako v tom momentě, kdy mají pocit, že za těch 5 let to jako nedali, a to je docela jako vždycky hrozná škoda, no. A že to je se nepodívají dozadu. Ale že? To je z důvodu, že nedělají, co je baví. Protože to je základní předpoklad tomu, aby ses na to nevysral. Jo. Protože když se honíš jenom za penězi, my jsme nestudovali něco, co nás nebavilo. Jo. Nás ty videa baví celý život. Že? No, já jsem to točil ještě, když jsem věděl, že z toho budou peníze. Mě to prostě bavilo. A pak jsem to spojil s biznesem. To je ta nejideálnější varianta. Když spojíš tu svoji zálibu, tu svoji vášeň s biznesem, tak se nezastavíš, protože ty to dokážeš dělat i zadarmo. A o tom to je. Přestanou ti, kteří se honí za penězma v něčem, kde vidí jenom peníze. A nebaví je to, jenom dřou, tak tam můžeš selhat. Ale pokud si to spojíš fakt se svojí vášní, tak podle mě selhat jako nemůžeš. Respektive nemusíš tam dojít, jo, ale no, pořád budeš šťastný a tohle, no. Budeš dělat, co se baví. Mě to prostě o tom furt nad tím i hlavně přemýšlet a vlastně to přitahovat, si myslím, jakože. Jo, ta vizualizace podle mě jaký funguje, jako. No, jakože. Lidi si z toho můžou dělat prdel, že má někdo vylepený nějaký slova v koupelně, jo. Si z toho můžou dělat prdel, ale podle mě to funguje, protože to ti dodává hlavně podvědomí do mozku, ti to dává. A tvůj mozek přemýšlí, i když ty nepřemýšlíš, jako když to takhle řeknu. Takže ty, když každý den vidíš nějaký svoje cíle nebo něco, nad čím se zaměřuješ, tak tvůj mozek na tom pracuje, i když ty zrovna aktivně nepracuješ nad tím, tak nad tím přemýšlí. Takže podle mě ta vizualizace je taky důležitá. Já mám právě napsaný nahoře na zdi podcast, ten podcast bychom měli 100 000 odběratelů. To mám právě jako no a stane se to, protože to tam máš? Stane prostě. Prej, můžete mi poděkovat potom, ale... Nejhorší věc, co si myslím, je, že spousta lidí nemá víru. Jo, co já třeba nacházím na tom investičním kanálu, tak strašně moc lidí vždycky rozporuje ty cesty i těch úspěšných lidí, který já tam teď hážu, ty miliardáři, který prostě říkají ty svoje cesty, přímo jim říkají ty návody, jak to udělali. A pak prostě fakt hodně lidí to rozporuje, jako že to otáčí na to štěstí a že tak už to nefunguje a to by nešlo a kdyby to šlo, tak to dělá každý, že prostě spousta lidí má jeden základní problém, který je úplně největší problém toho, proč se jako neposunou, a to je hlava. Že prostě už v hlavě tomu nevěří, že to jde. Pokud tomu nevěříš, tak už si prohrál, už ani nemusíš běžet. Jako už to je jako bez šance. Musíš prostě tomu věřit. Ježiš, ty vole, to mám motivační. A ten sám. Takže budu taky ty videa, co se dají na TikTok, že jo, s tím pozadím. To hudbou tam. No ale třeba mě ještě zajímá, že když třeba vydával, to už jenom chci uzavřít to Viral Brothers, že když jste třeba, já nevím, tam vydávali ty videa, mě furt zajímá jedna věc, stejně kolik třeba hodilo nějaké to video, třeba mělo 5-10 mega, kolik to v té době hodilo, protože já neustále si to nedokážu představit, kolik to bylo peněz. Tady bych to chtěl dneska uzavřít, tuhle představu. A myslíš jako jenom CPM? Nebo jako ne, video třeba, nebo já nevím, jako měsíčně, kolik je to reálný, jako přes tu Ameriku bylo kdysi vidět, teď už je to asi zase jiný, ale v té době. Hele, musel bych se podívat, to je fakt, fakt daleko. To asi příštím podcastu ti řeknu. Jo, sakra. Fakt bych se musel podívat, protože to ti řeknu ti ty investiční, co jsem ti řekl, že prostě to vím, teďka to sleduju, ale fakt ne, to bych ti lhal, jako nevím. Ale vím, že to prostě nebylo to zas tak jiný než český, tak jestli český v tu dobu měli 10 000 za milion, v tu dobu to bylo, že prostě dneska to bylo tak, jo, tam to bylo slabý, 40, no. To bylo slabý, na třeba 10 000 za milion v českých videích, tak jestli to na Viral Brothers bylo 30-40 000 za milion, tak jestli jsi udělal 10 milionů views, tak jsi měl 400 000, jestli 50 milionů views, tak se spočítej, no. Jasný, tak to není špatný, OK. Takže jste se pohybovali, jako celkově jste k tomu dělali i ty reklamy, že jo, pak to vím, že jste dělali i svůj nějaký projekt. My jsme pak jako biznesu se začali orientovat, protože my jsme toho názoru i já, jakože, že ten influencer by si měl jako dělat svoje biznesy a ne dělat jenom reklamní prostě plakát, jo, protože to je neudržitelný za prvý, za druhý ty agentury a ty firmy tě většinou chtějí jako oškubat, jo. A takže je lepší tu energii a všechno, co máš v tom hypeu, směřování do něčeho svýho, protože ten hype tady třeba taky nebo je celý život, jo? Takže je lepší si vytvářet něco dalšího. Takže my už jsme tak přemýšleli už o těch vyráběli a to jsme... A aby bylo vidět, že tady máme jenom úspěšné věci, tak jsme měli suprovou firmu na jmenovalo se to Viral Mobile. Tak měli jsme Viral Mobile, řekli jsme si, mimochodem, já vím, že to můžu ho propálit? Jo. Za Radovanem, čau Radovanem. To je vlastně společník teďka Vláďu. Jo, je to v mém biznise, tak se to teď vyjde. Takže právě máme s Radovanem toho. Radovan je vlastně můj společník jako spolumajitel GCF a vlastně Radovan s Erikem už v té době dělal ten Viral Mobile, takže vlastně my jsme tady taková trojka borců. Radovan Hip, shoutout, ahoj. Jen práce. Takže my jsme vytvořili Viral Mobile. Řekli jsme si, neuděláme teďka pro firmu, ale uděláme pro sebe, tak uděláme debilní keci, tady nevím, jestli to byli důchodců, a byl pak nějaký jakože pokračující video, co neříkají důchodci při telefonování a tam taky to, prostě a to video jsme dali na ten web, na ten Viral Mobil. A teda bylo to v době, kdy vznikali virtuální operátoři, takže na nás se někdo nabal, nějaký člověk, co nám to jako nabízel. Radovan je businessman, ten si jakoby řekl, že to jako za to dá dohromady. A nějak jsme to dali dohromady, jo. Takže Viral Mobil. Takže vám řeknu příběh, jo. Kolik si myslíš? Já už ten příběh znám, takže já nechám. Slyšelo to jenom jednou v životě moji fanoušci a to bylo na Clubhouse, takže slyšelo to jenom 1000 lidí, jo, v životě. Takže teď to je poprvé, co to tady řík. Kolik si myslíš? Na ten web, kde jsi mohl pořídit SIM kartu Viral Mobil. Má logo Viral Mobil, pak máš v telefonu, říkáš si, wow, ty vole, Erik Čeněk, ty vole, volám přes Virály. Kolik si myslíš, že jsme prodali SIM karet, když na ten web jsme dostali asi 500 000 lidí. Půl milionu lidí. To směřuje k tomu, že třeba jeden třeba. Směřuje, to už nezachrání. A Čeněk, tak já ho koupím. Já jsem ten příběh slyšel, tak kluci. Počkej, takže kolik? Nikdo? Bylo to aspoň... Ty vole, jako teď už si myslím, že to musí být hrozně málo. Že? Ne, to nemohlo být jeden, třeba 20. 20? Kolik jsi myslel ty? Já jsem měl, já nevím, asi třeba 1000. Já pokud si to pamatuju správně. Pokud si ten negativní zážitek pamatuju správně. Tak jich bylo 21. Aha, tak to jsem se hodně... A ten jeden byl, že jste zkoušel, jestli to jde to. Ty vole. Představ si, jestli jsi v životě... 500 000. Představ se, jakýhokoliv bezdestovina, jestli měl někdy v životě horší konverzní poměr. Čím myslíš, že to bylo? Kolik stál ta SIM karta, nebo jak to tam... Hele, ona byla celkově srovnatelná s těma ostatníma, ale byly pořád většinou vždycky mírně dražší než ty hlavní operátoři, že jo? Takže jakoby pak jsme si uvědomili, jaký debil bys to vlastně koupil, že jako když tam jde jenom o telefonování, jako tam o nic nejde. Jako ten produkt byl totálně špatný. Jakože ten produkt byl totální fail a tady jde vidět, že prostě nesmí se toho bát, prostě někdy to posereš, někdy se to povede, ale nesmí se prostě bát. Strach je to nejhorší, co tě drží zpátky. Jako já mám třeba nejhorší strach z toho, že bych něco za život neudělal. Že třeba pak budu ležet na ty smrtelné posteli a teď si řeknu, ty vole, a proč jsem tam to neskusil? A si Kriste, ty vole, jsem kokot. No, tak z toho mám já největší strach, proto prostě zkouším a nebojím se prostě dělat i chyby. Jo, to se nesmíš prostě bát, to ti pak poučí. A třeba ta experience, kterou jsme měli z toho, nás pak jako řekla, dala jinou cestu, že jsme to příště udělali líp a už jsme víc třeba přemýšleli nad tím produktem, jo. Už jsme si řekli, jestli bys to fakt i ten člověk koupil. Jo, jestli to není jenom o tom, že dávám tam čenda, vole, podpis, vole, víš. Takže... A byli jste z toho špatní, jako byli jste z toho smutní, nebo jak? Ne, tak já to všechno beru jako nějakou experience. My jsme se tam smáli, hlavně, jako to je takový film, že nemůžeš být smutnej. Ale jsou faily, kde asi jsi smutnej, ale tohle je takový fail, že to tak neskutečně vtipný, že prostě my se tomu smějeme s Radovanem dodnes, jo, to je prostě náš joke interní. Jako že... Zatopili se tam nějaký prachy, nebo jste... Jo, určitě, jo, ale... Jste něco tiskli dopředu, nebo jste čekali jenom, co 100 bude? 100 000 jako. Karet, ne, to kecám, to nevím, kolik jich bylo, ale to se pak dalo tisknout, ale ty domluvení a všechno, co to stálo, že jo, ty operátoři, ty smlouvy, všecko, tam jsem se taky zavázat k nějakému, podle mě, odběru, nevím, jestli 20 jim stačilo, 20. Takže jako to je asi biznesový největší fail, co jsem zatím měl, ale... Jsi říkal, proč si Radovan furt mění číslo? Mám novou simku. Ty krása, to bylo jako top strop, no. A to je jedinej fail biznesový? Jedinej asi nebude, bude jich víc, jako... Pak jsou různý faily s merchem určitě, že prostě... Ale ten se prodával taky vám dost, ne? Ten jako... My nemáme merch. Viral Brothers nebyl merch? Byl kdysi, to měli ty debilní keci na trička. No. Ten se prodával super, jo. To bylo v době, kdy lidi ještě ten merch kupovali, jo. Pak už. Že prostě to ty fanoušci prostě chtěli nosit ty trička těch svých youtuberů. Nevím, jako dneska... chce někdo nosit trička youtuberů, jako. Takže já to myslím o failu jako třeba z Viral Brothers show, když už jakoby jsme udělali ty Viral Brothers znovu, tak jsme si řekli, že tomu uděláme i trička, ale najednou jsme si řekli, ty vole, ten merch jako vůbec nejede, jakože že to už ty lidi nezajímá, hlavně my už máme jinou cílovku, naše lidi už chodí do práce, pochybuji, že tam vezme tričko Viral Brothers, jo, a hlavně dneska. Dneska funguje spíš značka, že si uděláš, jako, no, ale i to už je na hraně. No, merch podle mě není správná cesta, že lidi by se spíš měli hledat jako merch, jo, jako v uvozovkách, ale ne oblečení, protože jak chceš porazit About You a Zalando, jako merčař, jako, bez šance, vytvoř si prostě radši nějaký produkt, který s tebou souvisí a budeš na tom mnohem líp. Jo, já si taky myslím, no. Ale tak, víš co, ono se to mění každý rok, musíš nad tím přemýšlet, jak říká Erik, nejlepší je udělat produkt, máslíčka prostě a jedem, jo, nebo prostě ty teď máš ty uši, ne, vy toho děláte prostě jako i víc, nebo víc máte prostě dva, ale ty jedete dlouhodobě a prostě máš tam nějakou vizi růstu, že? Tak ty můžeme rozebrat ty másla, jak vás to napadlo, nebo tohle, vím, že vy jste změnili vlastně výrobce, teď máte nějak, tam byl nějaký spor nebo něco se tam stalo, to asi nevím, jestli chceš říkat, ale vím jako, že teď vlastně vám to jede a vždycky, jako chtěl jsi to vždycky jako dělat ty másla, nebo hele, je to super, napadlo vlastně? Je to super, to šlo přes Domču nejdřív, že v podstatě ona nějak se tam spojila a prostě vymyslela ten slaný karamel a od toho slaného karamelu se to celý odráží. Jasně. Že vlastně on byl nějak jako úspěšný, že jo, a pak se začalo, já jsem si toho všiml, že jo, tam třeba Domčo, tak není to tak špatný, jak jsem si myslel. Takže... Já jsem říkal dobrý, tyjo, a strašně dobrý je to, jo, hlavně. Jakože bylo to ještě i v době, kdy tady ty máslákví nebyly, že byly jako většinou ty neochucený, ale ty ochucený, to bylo zase v Americe, že jo, ale tady zase moc ne. Takže jsme se to nějak dali dohromady, začali jsme teda dělat víc, já jsem se teda k tomu připojil, protože jsem to jako marketingově chtěl dál uchopit a tohle, pomoct jim s tím, že jo, i mým Instagramem a všim. A rozjelo se to dobře, no. Hrozně příchutí jste udělali. Jo, hrozně příchutí, je to super. Hlavně to souvisí fakt s tím, že nás to baví, no. Že prostě to jíme, že i ty přemýšlíme nad těma chutěma a tohle, že prostě když to dáš dohromady, tak to podle mě vždycky funguje, jo. Takže dneska vlastně děláme s Grizzlym, a který jakoby nám je vyrábí, ale my to jako vyvíjíme spolu, že jako my vymýšlíme ty věci a dohromady. Takže takhle to děláme dál, s tím, že jsme teda si rozjeli ještě ty uši. To jsou ty náušnice, to máme jen, to už je jako rizí biznis, jakože jenom my jsme majitele Domča, já, že jo, takže jako tam je rizí, že to není jako, že máme partnerství, tady máme partnerství, protože jsme se rozhodli, že nechceme jít asi továrnu, jo, že na to nemáme, musíme se soustředit i na to, co děláme, takže, ale už jsou rizí biznis, protože tam si jedem takový chill a postupně malýma kručkama prostě to tak roste, jo, a to nás taky strašně baví. Je to dobrý název. Líbí se ten název mě dostal, protože řekl bys si, ty vole, že dělá náušnice, zlatník, ty vole, jakože je to takový divný, že? Ale ten název mě úplně dostal. Ten příběh je s tím, že my jsme přemýšleli, jako co dělat ještě dalšího, jaký biznis, a přemýšleli jsme nad různýma možnostma a jednou Domča přicházela s náušnicema, který si vždycky ani nekoupila, nějaký jako stylový, a vždycky se jí rozlomil ještě v ruce, jo? Protože to byla většinou bižu. A já jsem mi říkal, tak si kup stříbrný, v nějaký takový coolné, to se ti nerozlomí. A ona, ale to nikdy není. A říkám, aha, no tak to uděláme. Jo, jako takhle to probíhá, víš, ten mozek buď zase přemýšlí, aha, tak to uděláme. To. A tak jsme si to jako jenom tak řekli a nic, jako že další 14 dní uběhlo, jo. A pak jednou přišla Domča tak do obýváku a říká, mám název. A já, jaký název? No a ty náušnice. A jaký, prosím tě? No uši. Jak uši, co děláš? Jako? No uši. Jak uši? Jako jak se píše Domyša, DMSH, tak U, S, H, I, čteš uši. A já, ty vole, tak to je mozek. Jakože úplně ten můj mozek, který procházel 10 let marketingem, se mi úplně rozsvítil. A říkám, ty vole, tak to je úplně cool, že jakože... Tak jdeme k notáři, pojď. Že to napsaný to vypadá strašně cool, jak kdyby to byl nějaký total brand, a když to Čech přečte, tak je to uši. To je prostě super, tak ten okamžik mě to začalo strašně bavit. Strašně to začalo bavit, tak jsme si teda řekli, že to rozjedeme a rozjeli jsme tu firmu. A od té doby nás to strašně baví jakoby budovat. Hezky. A marketing jedete čistě přes vás dva, nebo něco jinýho? Zatím jsme ve fázi, že jsme nepoužili ještě žádný spend na marketing. Takže jsme ve fázi, že zatím jsme využili jakoby, co máme my, s tím, že to ještě pořád stačí na ten náš růst. Že my nechceme růst extrémně rychle, to už jsem viděl u spousty firem, že to někdy není úplně nejlepší nápad. Že když rosteš strašně moc rychle, pak si vezmeš 1000 zaměstnanců, 1000 nákladů tohle a pak jsou 2 měsíce špatný, nebo přijde, já nevím, nemoc, tohle, něco se musí vyhazovat a pak zjistíš, že máš náklady větší než výnosy, pak zjistíš, že dělají nějaký dluhy v bance a pak to můžeš položit. Takže my jedeme jakoby radši pomaličku, že zatím jsme v té fázi, kdy zatím to ještě teď ten růst stačí na to, co máme my, ale už plánuju, protože už jsme, myslím, že za chvilku budeme na limitu, takže už plánuju, hledáme, jo, čau, hledáme nejlepšího člověka na ads, kdo je machr ve veškerých ads, TikTok, Facebook, YouTube, Google a dokáže to udělat s pozitivními výsledky, tak hledáme, čus. Víte, Prej, tak teď se těš, teď ti to přijde. Protože to je další step, jo, jakoby. Chtěli bychom třeba i televizi brzo, tohle, jakože. To bys chtěl jako televizní reklamu? Já si pořád myslím, že brand v televizi se ti nemusí možná sice hned promítnout do tržeb, ale je to takový to, že pořád na to ty lidi slyší. Hele, to bylo v televizi. Jo, to je ta značka, vypadá co byla to v televizi. Jako zvětší to značku v televizi. Přesně. Vypadá to jako, že jsi hogofogo. Yes. Jakože to jsem si myslel, že dřív odejde ta televize, ale tahle síla tam podle mě pořád je. Tady ten jakoby, bylo to v televizi, ne na tvým mobilu v YouTube, bylo to v televizi. Pořád to tam je, no. Takže to bych tam chtěl taky zkusit zařadit, ale to je co z pokus omyl a to mě na tom pořád prostě baví, no. Prostě zjistíme, funguje, nefunguje, jdem dál, zjistíme a to je super v tom budování tom biznesu a vlastně veškerého podnikání, takže to je na tom ta další super věc, že když neděláš jenom spolupráci, ale buduješ svůj biznis, tak získáš další skill jako biznesman, že? No a třeba když jsme teď ještě se tak vracíme k tomu internetu a takhle, tak když, jak jste vlastně natáčeli vy s Čeňkem a tak jakou máš vlastně, jak se podle tebe změnil ten YouTube, jako ta YouTube scéna teď? Protože my jsme spolu ještě hodně točili, jak byl Jirka Král, že jo, tak spolu my se známe už jako dlouho, ale teď, když se na to podíváš, tak jako vlastně, když to i jako shrnem, tak jaká myslíš, že ta platforma vlastně převládá? Co teď vlastně jako převládá? Co je vlastně to top? Nebo už... Jak to myslíš? Jako co sleduješ vůbec? No jako vlastně co sleduje? Co myslíš, jaká vlastně platforma hýbe světem? Protože když si to byl vlastně jako YouTube prostě byl vlastně to top, a teď tady vlastně TikTok, i ten Facebook, jako Instagram, tak co je vlastně, co určuje? Podle mě teď dlouho byl Instagram na topu, jakože já jsem v podstatě i přesměroval veškerou tvorbu na Instagram pár let zpátky, protože ty storyčka, to je super, jakože co se týče náklady, výnosy, jakože toho tvýho času, jo, že prostě stříhat, dělat video je prostě práce na celý den. Storyčka tě v podstatě v uvozovkách nestojí nic, a můžeš tam dodávat stejně kvalitní content. Takže já jsem přesměval na Instagram poslední dobu a myslím si, že byla teďka nejlepší platforma, určitě byla 100%. Teďka už se to zase trošku hapruje, protože TikTok do toho skočil, že jo? A myslím si, že YouTube začíná získat ještě větší význam, než měl. Jo, to jsme si říkali, že když jsi youtuber, tak jsi ještě vejš, protože teď se z toho stává fakt ten ještě regulérnější biznis, že už to není takový to, hele, youtuber, ale ty máš YouTube kanál, jo, to je dobrý to, jakože, možná ne v Česku, já sleduju hodně Američanů, ale tam už se to fakt bere, že máš svoje médium, jakože ty vole, jakože kdybys měl svoje médium, že to dostává fakt vyšší level, takže myslím si, že nejlepší platformy jsou určitě tyhle tři, YouTube, Instagram, TikTok. TikTok je takový jako stále v plenkách, jo, jako ne, co se týče, že by z toho udělal nějaký cash, tak to je asi nejhorší platforma, ale zase narůst úplně někoho novýho, kdo nemá nic, je to nejlepší platforma. Ale zase ty views mají vůbec význam, ty views, to je divný, ne? Mají, když pak jdeš do Clash of the Stars s někým rozvíjou. No, jasně, no. Takže jako nějaký views to nějaký má, protože i když já se vždycky koukám, to už tady opakuju tisíckrát, z Ameriky ty tiktokeři, oni už se dostávají jakoby na level těch youtuberů, jo? Že oni taky tam mají ty své boxerské fighty a oni tam fightí třeba youtubery velký, jo? To tady v Česku, nevím, jestli to je v Česku, nebo oni se fightí sami, jo, nevím, ale tam mi to přijde, že už to je jakoby dál. Že samozřejmě není to tak jako na YouTube. Když máš 100 000 views na YouTube, tak je to 100% lepších views než 100 000 na TikToku. Ale když těch 100 000 na TikToku uděláš 100krát, tak už taky to se to trošku vyrovnává, víš? Takže tam se děláš těch videí víc. Takže nepodceňoval bych to, ale zatím si myslím, že pořád Instagram je jako top s YouTubem, no. Já se teď docela zaujalo s Vláďou od jiného kamaráda, že jo, co dělá Reels na YouTube hodně. Nebo ne Reels, Shorts. Sorry, no, už to mám bordel. Tak YouTube začal dělat nějaký bonus, že posílal lidem peníze. Jo, to mě už přišlo taky. Taky ti to přišlo. Protože já jsem jednou jsem nahrál, asi tři shortsy na ten Viral Brothers show kanál. Jsem tam nahrál asi před 2 rokama, nevím, jen tak jsem tam nahrál, prostě neřešil. A nahrál jsem tam, myslím, takovou TikTokovou parodii na, jak byl ten seriál Netflix, ten super, jak tam zabíjeli. Squid Game. Jo. Tak parodii na to. A nahrál jsem to tam a to už bylo po době, co jsem to měl na TikToku a i na Instagramu a nahrál jsem to jenom tam, jo. A tam všechny komenty jakoby český. Jež to sem nahráváš, si myslíš, že tě budou sledovat amíci? Ha. Jo, všechny byly takhle komenty, ne? A se to neřešil, ne? A pak asi za rok nebo za půl roku mi přišel ten bonus, ne? Já říkám, co to je za prachy? Jako odkud to je? A zjistil jsem, že je to za ty shorts. A říkám, jak za shorts? Ty se tady nedělám. A podíval jsem se, teď nevím, kolik to má. Počkej, jsem se podíval, tak kolik myslíte? A to jsi tam měl jenom ten jeden. Jež tady je Ečko, hoši, to se nepodívám. Jenom jeden. Ty jo, kolik za ten jeden? Máte někdo signál? 5000 třeba, jako, ale... Já mám signál, jestli chceš. To, ty vole. Wow, 29 milionů. A prý, určitě se budou sledovat amíci! Já jsem netušil, že ty shorts takhle jedou. Nebo ne. Jako tobě to jede. Ne, jako ale to obecně. Záleží, jako oni jedou, ale záleží jako komu, ale on vlastně zase udělal zase nějaký virální, že jo? Klacika, on jinak neumí udělat ale video. Ale pozor, tohle na TikToku virální nebylo. Ani ne. Na mém Instagramu. To ale jak dlouho to tam je? To bude rok, já nevím. 11 měsíců. Ne, 20. Říkám, co děláš, ty? A já hlavně těch videí takových mám strašně moc. A já jsem tam mohl jako dávat dál, já jsem nějak furt líný to tam nahrát, ale... To máme my s TikTokem třeba. Paradoxně teď jako docela zaujalo na ty views a na ty lajky, že tam máš 250 komentářů. Že to mi připadá... To je shorts asi. No, nikdo nekomentuje shorts. Kdo napíše pod shorts? Pop short? Jedeš prostě, no. No nevím, ale jako... A taky Bůh ví, kde to je taky těch jestli to bude zase někde v Indii, tak ty... Nevím jako... Ale bonus mi za to přišel. Dobrý, no a kolik byl ten bonus teda? A to byly v 10 000, jako nic velkého, jo, to jsou malý peníze. Byly to 10 000, jo, protože já jsem viděl u toho našeho kamaráda... Nevím, jestli to nebylo, jestli ti to nepočítám, no nevím, no. Ten má 100 000 na těch, jemu se to nějak hodně chytlo, proto tam jako rve dennou 100 000 nebo 100 miliony? 100 000 na každém videu, ale jede každý den jako 1 až 2, takže nevím... Na shorts. A nevím, jestli měsíčně udělá třeba 11, 20 milionů, něco takového jako views, ale vím, že to bylo... Jestli to bylo třeba $200. To Vláďa takhle vždycky odejde z podcastu? Nebo? Já jsem ho chtěl čůrat. Vláďa se žel vyčůrat, prostě. Mám, že to bude slyšet čůrat tady, jo. Aha. A to vlastně teď mě docela zajímalo, že jsi říkal, že 10 000, že on má jako docela velký, ale on má zase ty český, možná to tam taky bude. Jako těžko říct, jestli to nepřičítám i s tím, co udělal ten kanál, jo, fakt nevím, protože on je mrtvej a dělá nějaký peníze, ty views tam ještě, takže... To zase nechci tady lhát, ale vím, že mi přišel, že mi to psali přímo, jakože bonus. A což mě docela zaujalo, že vlastně YouTube jako vložil prachy do konceptu, který... Jako ale oni chtějí porazit TikTok, že jo? No, přesně. Stejně jak Instagram, ale to mi třeba vadí. Instagram podle mě dělá strašnou chybu. Ta homepage je strašná. Já se na to nedívám, protože jako jestli chci na TikTok, tak jdu na TikTok. Jako, a nebo jestli chci vidět ty Reels, tak si tam kliknu na ty Reels, ale nechci to na homepage. Já tam chci vidět ty lidi, co sleduju, a prostě to je fakt problém. A já se bojím, že si to podělají jak ten Facebook. Fakt se toho bojím. Protože Instagram mám strašně moc rád, tak se bojím, aby si to nepodělali, ale jestli pojedou takhle dál, tak je možný, si to podělají, protože ten TikTok nemůžou v tom porazit. Je lepší mít svoji věc, a v čem budou nejlepší přece. A ne kopírovat něco a být druhej. Jako... Vnímáš to Be Real? Platforma. Je taková, že ty se slyšel jsem o tom, ale nemám. Já jsem slyšel, že tady Instagram se s ním bude nějak jako spojovat, že ti to tam bude házet nějaký připomínky nebo nějaký jako přímo Instagram. Ale to je jedno, jestli si o tom jenom slyšel. Tak. Jinak mimochodem, vy máte vždycky TikTokery a vy vůbec nevíte, že největší TikToker vlastně jsem já, že jo? Víte to? Víte, že mám 2,5 milionový kanál. A víš, kolik má on Mikula? 10 milionů. Ale on tam dává, on nedává sebe, to nepočítám. Dobře. Kolikže tam máš? Kolik? 2. Ne, to je právě super příběh, že jako všude se řeší TikTokeři, já si vždycky dělám na ten svůj kanál 2,5 míče. To je pravda. A nikdo. Já se na to podívám. To je šílený. No ten Viral Brothersky, že jo. To byla právě, já jsem si dal challenge, taková měsíční challenge jsem si dal. Měsíční rok. Trvalo to asi 2 měsíce jsem to udělal, za 2 měsíce jsem to udělal. Jo, 2,5 milionu, no. Zadal jsem si čas, říkal si, ty vole, ten TikTok, to je vole strašně jednoduchý, ty tam rozjedeš cokoliv, že to není možný, jako, to je prostě, a teď jsem si říkal, že si to dokážu, ne, jestli tam fakt něco rozjedu. Tak jsem si dal challenge, že tam rozjedu ty Viral Brothers, nebo vlastně dal jsem to Viral Brothers, ale vlastně jsme tam nakonec točili hlavně naše videa. Dal jsem tam Viral Brothers, protože jsem tím chtěl podpořit Kamenušky papír, protože jsme v tu dobu ještě točili, tak jsem chtěl podpořit Kamenušky papír, tak jsem řekl, že vezmu další lidi prostě z TikToku a tam můžu získat i vlastně světový, který jsem potřeboval na ty Kamenušky papír. Takže jsem si dal challenge, že to prostě rozjedu. Ty vole, za 2 měsíce 2,5 milionu followers. Takže mám tam videa třeba 100 milionů. 100 milionů, 80 milionů, 50 milionů. Říkám, ty vole. Ne, já si říkám, využiju to prostě, co znám, jakoby nějaký ten virální koncept, co mám v hlavě, prostě, aby to, krátký, že jo, tohle, my jsme dřív točili i Viny, takže už jsem měl nějakou zkušenost, takže s tím krátkým konceptem. Říkám, dobrý, na pláč, co nám vezmu nějaký ty trendy, zlepším to, jo, udělám to ještě líp, jo, tohle. A bum, jsem začal prát, 100 000, 200, 500 000, 2,5 milionu followers. Dobrý, no tak to mi stačí. Ale dobrý, to už nikdo nedožene, tak čau. A říkal jsem, asi 5 let čas, než to někdo dožene. A pak někdo blíží, já vám ukážu, jak je to jednoduchý. Ale fakt mě to, jako pro mě to řízlo strašně jednoduchý, no. Ten TikTok mně přijde fakt jednoduchý pro lidi, co umí udělat content, tak mi přijde jednoduchý. Že prostě tam, když dáš content, tak ti to vždycky rozjede. To se ti nestane na Instagramu. Na Instagramu si nerozjedeš od nuly. Ani part. Na YouTube tam musíš makat jak blázen. Ty videa jsou prostě náročné. Ale dneska nabrat na Instagramu taky, jak jsme se právě tady smáli s tím, s Erikem jsme řekli, no my jsme pionýři, my jsme začínali už dávno, ale lidi tady třeba udělají jako na tom Instagramu 2-3 kila, ale pak už ne. Už jim to těžko roste. Jo. Hodně těžko, dlouho. Jako ty Reels jakože view. Ne Reels, Instagram, followers. Jo. A ono to je... Sorry, pokračuj. My jsme se minulé bavili právě, že jsem brečel, že to... Že třeba 5 let zpátky, kdybychom měli tenhle podcast a Vláďa s těmi číslema, co má, tak prostě nás někde označí, boom, Instagram je, chápeš, 100 000 prostě follow. Ti followeri hodně měnili. Že se přesouvali easy, kdyby dal fotku s někým, úplně nulovým, tak najednou má prostě followers. Jo. A dneska vůbec, že jo. Ty lidi strašně vybírají, čekají, co jako vůbec děláš. Je to tak. Jako chápeš, takže. Protože už je to saturovaný, no. Každý už sleduje strašně moc věcí a už se rozhoduje. Jo. Dřív to bylo, nevím, jestli to je výhoda, že my, když jsme začínali, že těch třeba Viral Brothers a tady ty první youtubeři, jo, prostě Vláďa, Jirka Král, a tady tihle, jestli byla výhoda, že tolik nebylo konkurence, nebo nevýhoda, nevím, protože jako výhoda to asi byla, jo, že jsi šel do jako early adopter, to je vždycky výhoda, ale zase byla nevýhoda, že když jdeš early adopter, tak tam dlouho není cash, jo, takový jako je třeba dneska. Takže dneska třeba je to těžší, třeba nebudeš dělat takový views, jako dělali ty borci předtím, ale líp to zmonetizuješ. Jo? Takže všechno má své pro a proti. Ale všechno jde, jako za všech těch časových úseků to prostě jde nějak. No jo, no, pánové, ale tak tady sedíme, že jo, a vlastně borci. Ty mi vzpomínáš, jak jsme dělali my jsme dělali na ten Viral Brothers, jsme dělali spolu ty pranky, nebo ty kamenůšky. No jasně mám díl s tebou vlastně. No a já normálně, oni dělali se mnou díl, jmenoval se Dýňový muž. A jen tak jsem se dostal do Ameriky do nějaký show. Jako fakt. V Americe byla nějaká show a jsem tam byl oni, what the fuck? Jako, what the fuck is man? Jo a fakt, pak jsem byl v nějaký show, kde kontrolovali videa. Jako fakt jsem tam dostal. Ty díly, kolik mají ty díly schválně? Kolik má Dýňový muž? Raketu, kámo. A to jsi mi připomněl, já jsem o tebe slyšel, nebo někde jsem slyšel, že vlastně vy jste jednu dobu i prodávali, jak byl Viral Brothers, jste prodávali i licence, ne? Do televizí, ano. světových a občas do Azie. Občas myslím, že ještě dneska to furt funguje, že občas prostě nám něco přijde a jenom podepíšem a přijde kaž. Fakt? Jo. A to jsou většinou Japonci a Amíci, kteří to jako fakt řeší, ty licence, nějaký Indové, ti to tam jemnou do té televize, zrovna na tebe. To neobjevíš. Ale v jedné době to bylo fakt hodně peněz. Jakože to chodilo furt. Ty licence jsou jako dost, ne? To bylo hodně. To jako, ne, že za licenci je hodně, za licenci bylo třeba 20 až 40 tisíc, ale jestli jsi jich měl 10 za měsíc, 20 za měsíc, tak to už taky hrálo docela. To bylo na jedno video nebo na nějaký, jako na váš kanál, že můžou dávat? Nebo vždycky licence na video. Licence na video, můžou používat jak chtějí prostě. Jo a měl třeba jenom na rok, jako. Jenom na rok, jo. Že můžou používat toto. Kolik to má? Hele, takže kamenušky, papír, Vláďa, jenom díl se mnou, 11 milionů. A kolik má Jahoda? Jahoda má 28 milionů a The Best Challenge on Internet, to je asi ten kompilace 58 milionů. Potom Barbie, panenka, to má 5,1 a kámenušky Dýňový muž má 4,8 milionů. Počkej, Dýňový muž, jsi říkal 11? No. 11 milionů má... Ten, jenom nějaký kamenušky. Jo, ty počkej, ty jsi byl v kamenušky ještě v té IKEA. No, já jsem jich tam byl ještě v IKEA. A ananas má kolik? To má 20? A ananas má 20 milionů. Takže, nebo banán, šílený účest banán, 9,5 milionů. Takže jako všechny ty videa mají jako rámce, že jo, takže... Jako ono být první, jako podle mě není vůbec jako špatný, protože ve výsledku máš hodně backup doors, že se můžeš vracet, když zbudoval ten brand, že jo, jako dobře, šlo s nějakým dobrým a mají na to lidi dobrý vzpomínky, tak podle mě i každý ten kanál udělat znova není tak těžký, ale dneska ti lidi, když začnou, tak podle mě pak dělat zase něco nového je hodně těžký pro ně, protože oni už nedělají ten brand, oni dělají jenom jako views, mi přijde, že už nebudujou tu značku, to jméno. A podle mě to ale souvisí i s těma motivacema, protože tam teď je tady spousta lidí na tom trhu, který to dělají, protože viděli, že youtubeři jsou bohatí a že jsou slavní a já chci být taky. Jo? Takže to je úplně jiná motivace, než jsme měli my na začátku, že jo. Na začátku tam motivace přišla až potom, že jsi vlastně dělal, co tě baví. Ty stočil už ty videa a pak si zjistil, jo, abych se tím mohl živit. To je super. Nemusím chodit někam do práce, ale můžu se živit tím, co mě baví. Jo, to je super, no tak ta motivace byla jiná, no. A jaká je vlastně tvoje motivace jako do života neoplnění těch snů? Já už mám splněno být nejlepší kámoš Vládí. V pořádku, hotovo. Ale jaká byla tvoje motivace se jim stát? Abych mohl do podcastu s Vláďou. Motivace, co myslíš motivace? Jako, co tě jako vstávat, pohání? Když ráno vstáváš jako... plnit ty, jakoby ty cíle, že? Jako prostě šplhat po těch horách. Tak teď mě hlavně nejvíc pohání rodina, že jo? Pohání mě rodina, děti a pohání mě můj jako motor snažit se prostě učit nové věci, celý život, zvědavost, dobrodružství, jo? Tady taková jako, spíš myslím, že je to takový dobrodružství, co pohání. Takový jsem byl asi vždycky teda, ne? Jo. Jakože, že prostě chci žít ten život tak, abych byl prostě furt šťastný. No jasně. Jo? A neřešil, a nebylo to ovlivněno penězma. Jako já jsem stejně šťastný, jako jsem byl před 10 lety. Jako, jakože to je podle mě jako ten základ. Že nežít pro něco, já nevím, materiálního, jako jo, jasně chci, ale tu chci kvůli zážitkům prostě, ne kvůli tomu, že je to něco na flex. Jako flex, chci to kvůli zážitkům, protože když teďka si občas počuju tu jachtu a přijede k nám nějaká návštěva, rodina nebo tohle, tak první, co chtějí na jachtu, že jo? Já je vyvezu a víš, jak jsou šťastný a víš, jak mě to naplňuje, že já můžu jim poskytnout takový zážitek. A jestli jim někdy budu moct poskytnout zážitek na větší jachtě, tak to je úplně... Ježiš. A ještě bak, je to moje jachta. Takže jako to je spíš o těch zážitcích, jako jo, o tomhle, to mě asi nějak pohání, no. A rodina, no, prostě, aby jsme byli šťastní, aby to že ji zaopatřím, že jo, to byl první motor. My jsme v podstatě, než já jsem si udělal rodinu, než prostě jsme si s Domčou řekli, jo, teď je ten čas, tak já jsem si jí prostě vždycky říkal, hele, já chci, aby jsme byli už zaopatřený, než tu rodinu udělám. Protože já pak nechci se dostat do nějakých stresů kvůli něčemu a pak by se něco posralo a nechci prostě. Chci, abych věděl, že prostě tu rodinu dokážu vychovat, jo, a že jim budu moct poskytnout tyhle a tyhle věci, takže proto jsem se hodně soustředil i na to vydělání peněz, protože jsme jim řekli 900 ciků, že na tohle, abych prostě mohl poskytnout té rodině nějaký to zázemí. A pak když jsem cítil, jo, teď můžeme koupit i barák, jo, tohle, super, jdem na to. Věděl jsi, že bude na kroužky, že můžou chodit na co chtějí. Jasně, no. Zrovna včera byl poprvé na fotbale a malinka na gymnastice. Takže to bylo ty vole, to je hrozný, nebo fotbal se směřoval. Já ho směřuju k tenisu. Dneska jde na tenis. Já ho chci trošku, dneska mu budu celou dobu říkat, že ten tenis je fakt super, že? Ten fotbal, tam byla zima včera a to, ale ten tenis, podívej, jaký to. Chci ho přesně domat, jo. Ne, samozřejmě, a dělat, samozřejmě bude dělat to, co ho bude bavit v životě. Ale tenis by mi nevadil, protože jako otec jezdit po Australian Open a tady těch věcí mě docela bavilo. To je většičel než fotbal. Než by někde tam na stadionu v dešti, vole, to nevím. Tak Federer teď odstoupil, víš, teď oznámil, že končí, takže je tam místečko. Přesunou tam. Ty vole, to je hodně velká legenda tenisu, Federer. To je jako asi teď z těch nových prostě, aktuálních, tak prostě největší. Hlavně přijde, že Nadal tady byl, když už já jsem byl malej. A on tady furt je? A já si říkám, ty vole, co blásný on furt jako. Počkej, Nadal mně přijde, že nejvíc vybouchl, není dlouho v hypu, jako je dlouho v hypu, ale nezastavil. Je mega dlouho v hypu. Ten byl v hypu už, když jsem byl malej kluk. Hovno, Nadal už byl v té době, jak byl malej kluk. No možná ne malej kluk, možná někde jako 20, 30, ale... To spíš Federer byl už v hypu, jak byl malej kluk. Ale pak hned byl Nadal. Ale oni jsou spolu celou dobu. To je něco jako Messi a Ronaldo v tenisu. No přesně, tak oni jako Djokovic, Nadal a Federer. Já jsem si taky říkal, že Nadal bude mladší. Ale stejně jako je krutý, ne, že ten svět za nějakou dobu vyplodí nějaké dva lidi, kteří proti sobě jsou, to je jak ten Ronaldo Messi. Já jsem se nad tím zamýšlel a představ si, že to jsou, kámo, dva lidi, nejlepší fotbalisti planety. A jsou prostě takový rivalové a vlastně to jsou ikony a vlastně si řekneš, ty vole, jak oni se vlastně jako musí cítit, jako, že víš, jako je to, jako je to krutý. Je to krutý, že zrovna oni spolu třeba vedle sebe někde sedí, tak si vždycky řekneš, ty vole, oni sedí vedle sebe. Víš, a to je podle mě zákon pravděpodobnosti, kdyby to nebyli ti dva, tak to byl někdo jiný. No, vždycky budou nějaký dva rivalové. Přesně. To bylo všude, že jo. A i v těch formulích, jak je teďka byl ten film. Vždycky to nahradí. Niki jako Lauda a ten, myslíš? Nebo někdo? Jo, to bylo hodně stará formula. Promiňte, to bylo hodně dávno. Já, podle mě je to všude, jako. Vždycky budou rival, vždycky budou nějaký dva lidi, co budou chtít být nejlepší, nejenom dva. Jako. Ale na tom hrotu budou vždycky dva. Je to i v tom tenise, že jakoby Nadal, Djokovic budou taky odcházet, jako co si budeme, prostě přijde jich čas za chvíli. Ale už tam jsou ty nováčci, kterým je 18, a už jsou třeba jako druhý prostě na světě. A víš, že to jsou ty, co je nahradí, bohužel. Jasně, no. A pak budou oni spolu. Jako. Jasně, no. A jak ti třeba vlastně změnil, když se ti narodilo dítě, co se vlastně v tom člověkovi nebo v tom chlapovi zapne? Jak ti to vlastně změní, Kole? Ty asi nejste nikdo táta tady. Ne, jenom sám. A těšíte se na to, nebo jako jste takový, že to neřešíte? Nebo... Já to asi neřeším. Kolik je? Ještě 24. No, to je pohoda. To jsem taky neřešil. Samé to by... 26. Už je trošku tíká a ty. No, já jsem vlastně ve 30 ani už se, já jsem přijde takový ideální věk. A ty vole, jako to se nedá popsat. Jakože teď jste na to ještě podle mě jako mladý, že ještě nebudete chápat, o čem tady mluvím, ale až trošku jako zestárnete tohle a budete chtít to dítě, tak až se to prostě narodí, nejenom to, až to možná už i bude v břiše, tak jako pocítíte největší životní naplnění, co jste v životě cítili. To za prvé. A za druhé, pocítíte největší životní lásku, kterou jste v životě cítili. Jakože neexistuje nic většího. Jakože to tě tak úplně zalije, to je jak kdyby to slunce, co říkám, že kdyby tě prostě oblilo celýho, jakože zalilo, že to je fakt jako neskutečný. Že nedá se to popsat. Prostě to je neskutečný. To je prostě láska na celý život. A ty malý stvořeníčka tohle, ty ježiš, to se nedá se to popsat, prostě. To pochopíte. Každý rodič to pochopí, až se mu narodí. Přesně ten den to pochopí, o čem ty rodiči vždycky mluvili. Ježiš, a toho děti, to tak pochopí. Pak přesně, jak se to narodí, tak pochopí tu. Je to vymyšlený hezky, ta příroda. A dá ti to i nějaký jako motor, jako motivaci, jako dřít? No tak jasně, dá ti to motor, nechci být na ulici s těma dětma. A já. Klidně to nemůžeme. Takže jako dává ti to motor. Já jsem teda hlavně měl motivaci být s něma. Jo, já jsem si to stanovil tak právě, abych už měl nějaký ten polštář, než si ty děti udělám, abych s nima mohl hodně být. Jo? Abych nebyl ten rodič, co přijde prostě 6 večer a uvidí ho 2 hodiny denně. Takže já už jsem to stanoval tak, takže to se mi povedlo, to jsem šťastný, takže jsem s nima mohl trávit hodně času a celý dětství. A teďka už jsem ve fázi, kdy pomalu půjdu do školy a tohle, takže ty vlastně jsou ve školce celý den, že jo? Takže už zase mám víc času i na sebe. Takže jsem zase ve fázi, kdy začínám dřít. To vidíte vlastně, že vlastně teď teprve začínám dřít na svojí postavě a tohle, jo, že prostě teď se víc věnuju i sobě. Ale jakože je to super, no a těší, každý den tě těší, vždycky je to super, jak začne mluvit, já ti řekne tatit, jo, jak tatínku, a ještě to malá holčička, tatínku, ty. A mají čupky. Pořádku. Aňo, zej, čupky. Ty vole, to jsme byli nedávno někde, v Praze jsme seděli, nějaký kavárně, a teď tam jsme seděli s dětskama, teď děli nějaký dva borci na koloběžce a zařvali přes celou to náměstí na nás. Ej, čupky! A jo, ty pičo, co je? Ej, čupky! Tak začali řvát, říkám, ty vole, co dělají? A pak se si uvědomil, že vlastně kvůli tomu videu s Aňou jsem místo křupky říká čupky, jo. Ne. Takže řvali jako na Aňou se jakože pozitivním slova smyslu, jo. Ale na tom náměstí to bylo jako i divný. Ale jako a třeba ukazuješ mu nějaký videa, to už chápe třeba, když mu to ukážeš, to se třeba točili? Jo, chápe to. On jako už i ví, že i něco točíme a tohle. A on hlavně mi přijde, že on má i docela jako talent jako v tomhle, že ho to jako i baví, že když třeba ne když točíme, ale když netočíme, tak on prostě dělá blbosti, on vymýšlí, třeba prankuje furt, jo. Je přirozený v tom. On už je fakt jako v tom věku, kdy on vymyslí nápady, jak ze mě si udělat srandu. teď chodí furt, sehnal někde, jsem tam měl někde ve skříní pytlík s prdama, jo, tak když si na to sedneš a jako prdneš, tak on volá chodit celý den, zkoumá, kde jsem a dá mi to pod nohy nebo někde, abych to neviděl a pak, když na to omylem stoupnu, tak je úplně celý bez sebe, ty on se válí smíchy na zemi, ne? To je strašná prdel. Ty byla třeba to v něm probudí, že bude taky jednou youtuber, to ani člověk neví. Ale to nevím, jako to... Ty ne, tenista. Bude tenista. Bude tenista, ta lepší kariéra. Mně přijde, že být sportovec je lepší, jako určitě. No, nevím, co ti za to řeknou záda ve 40, ale asi jo. No, jako. No a když budu v té vile, tak to jenom masáž, prosím. Ne, samozřejmě já chci dělat to, co bude bavit jeho. Jediný, co mu budu dávat do hlavy je, ať prostě v životě dělá to, co ho baví. Ať směřuje se prostě tím srdíčkem a ne ničím, co mu říká okolí, nebo co mu říkají tam ve škole, nebo tohle. Ať prostě se směřuje to tím... co bude bavit, no. To je podle mě základ všeho bytí. Veškerého štěstí i slávy i peněz. A kolik má je teď? 6. Ty vole, to letí už hrozně. Kámo, že 6. Představ si, že je třeba puberťák 13, říkám, co? A pak ti říká, nech mě táto vypadnit z mého pokoje. A já se třeba strašně těším, až bude třeba i dospělej, ne? Že s ním budu prostě mluvit takhle, jako se rovnocenej s rovnoceným. A se na to strašně těším. Protože to bude tvůj... Druhý nejlepší kámoš. Meldíkovi mají u mě vždycky první pedestal těch míst. Tak to je, strašně si ještě na každou tu fázi toho života. To je na nich to nejkrásnější, že ti furt nabízí něco novýho, že jo? Oni leží, tak je to roztomilý, pak to samozřejmě musíš ty myšlenky, že to furt zve a že nespíš, to musíš vystranit, ale to je součástí, to, že to pak zlobí, taky musíš vystranit, to je součástí, ale ten progres, jo, pak začne lozit, pak začne chodit, pak začne mluvit, pak začne vymýšlet blbosti, pak už má i mozek, jo, že prostě už je přemýšlí, něco vymyslí, říkáš wow, jakože, to je super. A chtěli jste vždycky, nebo takhle, nevím, jestli plánujete další, ale jestli vždycky chtěl třeba jako nějaký počet dětí, nebo spíš... Já jsem chtěl vždycky 11 dětí. Počkej, co? A to domyšlám. Přesně. To mě čeká hodně. Přesně jedená. To bolí teď. A budu muset ještě hodně cvičit. Prý jsem se dostal do formy a zase do prdele. Hele, bez prdele jsem chtěl 11 dětí, že si udělám takovou tu kalbzovou 11. To je fotbalový tým. A ten příběh je takový, že narodil se první a řekl jsem si stačí. No, jako hodně ti to změní ta realita toho, jak náročný je se starat o to dítě. Tak samozřejmě udělali jsme si druhý, protože jedno byl prostě rozmazlený, tak aby byly dva. Tak aby se tady někdo jedináček. Urazil jsem někoho? Doufám, že ne. Nejste. Ale vypadl, jak kdyby počal. Rozmazlený, cože? Ne, samozřejmě nemusí být všichni rozmazlení, ale prostě je to lepší, když jsou, no, jasně, když jsou dva, protože oni se vyhrajou, že jo, líp prostě to, komunikou tohle. Takže jsme si udělali ještě druhý, tam jsme teda, tam jsem naplánoval holčičku, jo, to bylo prostě vyčtený, jo, vyčtený prostě podle encyklopedie všecko, co šlo udělat k holčičce, jsme udělali a vyšlo to. takže v tomhle máme jakoby splněno, že máme kluka a holku, kdy je bylo nějaký dáš tak... se to asi poseru, ale asi bych se... asi ale samozřejmě bychom to zvládli, že jo, jako jsou to děti. Ale jako je to vlastně takhle, říkáš si, jsi k tomu otevřenej. No jako nemáme to určitě v plánu, protože my se docela jako těšíme už i na tenhle život, víš, že už oni už začínají být větší, začínají chodit do školky, že už máš víc času i na sebe. Prostě přeci jenom, my jsme jim dávali fakt jako hodně, my jsme jim dávali 300%, jo. Já jsem dělal všechno pro děti. Všechno, co jsem v tom životě dělal, bylo pro ně. Jo, že prostě, když jsem tam to udělal, tak to bylo jenom proto, protože jsem prostě chtěl jim polepšit nebo být víc s nima, víc času s nima, ještě víc, než jsem teď. Takže to bylo všechno pro ně. Takže, ale člověk si uvědomí, že nesmí na sebe zapomínat, protože pak najednou máš 100 kilo, tohle, jo. A třeba jsem nedělal vlastně, co mě baví, jo, jakoby, že jsem zapomněl ty své koníčky, že jsem je nedělal, protože jsem se věnoval jim. Takže pak to musí zbalancovat, takže teď jsem v té balancové fázi a jsem strašně šťastný. Když přijde další, no, tak to bude průser, ale zvládnu to. Ne, to už bych nedal. To už bylo podle mě jednodušší. Víš, že už to máš začilovaný. To už je jako prostě třetí. A však třetí dítě, to už není první, víš. Jak... Ne, tak to už jsi takový jako vyskylovaný, že už to nejsi tak posraný, když máš prostě to první, což posraný prostě jenom, aby šel 2 kroky od tebe někam, Ježíši Krista, tě nevezme racek třeba nebo něco, prostě, to se bojíš, no. No a ty vlastně do něj investuješ, to bych jako byla takové, to je tvoje životní náplň, investice? No tak to není taky životní náplň, je to součást cesty, souvisí to prostě s tím, jak kam jdu. A vlastně s tím, abych byl tam, kde chci být třeba za 10 let, tak už musím mít prostě nějaký portfolio, ze kterého žiju, jo. Já nebudu točit TikToky v 50, že jo. No, střih a pak 50, jej, čau děcka, a to jenom, to máte. Jako, prostě přemýšlím vždycky dopředu, jo, takže když jsem narazil na tu cestu těch investic, já jsem vlastně musel s těma penězma začít dělat, investovat tohle a zjistil jsem vlastně po 10 letech, kdy já jsem vlastně studoval aplikovanou matiku v ekonomii, dokonce v bankovnictví a nikdy jsem jako k těm investicím nějak neklinul, protože u nás to jako nikdo neřešil v tu dobu, že jo, jakože nikdo tě neučil investovat a to byl nejlepší čas, jo, třeba od 10, to byl nejlepší čas investovat a nikdo tě neučil investovat, do nemovitostí, do akcí a zjistit prostě, že existuje nějaká inflace, že když to máš pod polštářem, že to je to nejhorší, co můžeš udělat a to mají všichni, že jo, tak prostě to prostě pak zjistíš a říkáš si, ty vole, o co mě ta škola obrala zase, ty vole, že jo, takže to jako tak doháním. A teď jsem se do toho teda opřel hodně a baví mě na tom to, co říkám ke všemu, to budování toho know-how a učení se jakoby víc a víc věcí, v tím jsem jakoby lepší a mám prostě další věc, no, s tím, že já si myslím, že investoval by měli úplně všichni, no, i ty, a nejenom do Terra Luna. Pro já jsem nainvestoval tak moc, až jsem o všechno přišel zase. Ne, já si pamatuju, že jsme jednou s Erikem seděli, no, to mi právě říkal, ať koupím Bitcoin, a pak jsem koupil Bitcoin, když stál... Tohle není investiční rada, koupil jsem Bitcoin, když stál 200 000, tak jsem ho koupil za kilo, a Erik, tak víš to, teď jsme spolu v letadle, pasažer... Říkal si, že nastupujeme do letadla a že teď jsem to koupil ještě včas a že už jsme v letadle v první třídě. Do vlaku jsem říkal, letadlo zní blbě, to zní jak kdyby to bylo nějaký letadlo. Kdyby to byla nějaká pyramida. Já jsem řekl do vlaku. Jo, jsem nastoupil do vlaku. A už tam nasedají lidi, no a právě jako ono to nějak to a pak prodal, pak to vyletělo úplně to, tak jsem to pak kupoval. No, já jsem nic prodal jsem pár, ale já jako držím, já jsem držák většinou držím. No však já vím, že ty držíš, já jsem to prodal. Ty to děláš jaký letadlo, vole, tady, ale vůbec. Hlavně já jsem ti řekl o Bitcoinu. Byli jsme, kde jsme byli? Na Číně, na Chodově, no. V Kobe. A říkám ti, debile, kup si ten Bitcoin, nejlepší kamaráde. Kup si ten Bitcoin. Bitcoin v tu dobu stál $3,000. 60 000 korun. A já mu říkám, debile, teda znovu nejlepší kamaráde, kup si do prdele ten Bitcoin. A Vláďa, tak jo, kde to mám dělat? Tady v téhle aplikaci, tak jo, jdu na to. Jo, ale já nějak nevím moje údaje. Je, počkej, mě to nějak nebere kreditku. A počkej, no, tak já to udělám doma. Neudělal to nikdy, vole. Neudělal to nikdy. Tak já to, takhle je příběh Bitcoinu za $3,000, za 60 000 korun. Kolik stál teďka v hypeu? $60 000. Takže bys měl 20krát tolik. Takže kdybys tam dal milion, máš 20 milionů. No a nech to bejt. Nech to bejt. Udělej to doma. Nech to bejt. Udělej to doma. No tak tohle byla moje cesta za bohatství. Pak jsem točil na 3 roky další reakce, takže už to neděšte. No, takže, ale ty hodně tlačíš i Teslu, ne? Tu máš rád. Jako já netlačím nic, já jenom říkám, co investuju já. Lidi furt říkají, že něco tlačím, já říkám, co investuju já. Pokud se někdo chce kopírovat, tak to není můj problém, prostě nekopírujte to. Jo, já říkám jenom, co investuju já. A prostě v Tesla věřím, no. Jako co se týče akcí, tak Tesla je, věřím ji hodně, no. Všichni tvrdí, že je předražená, já si myslím, že ne. A teďka samozřejmě za tu cenu teďka nekupuju. Já jsem kupoval, když to bylo třeba za těch 600, před splitem, teď je split, takže za 200, jo. Takže přes splitem za 600. Tak to jsem nakupoval hodně. A i v tu dobu jsem četl jenom tweety. I za 600 je Tesla předražená 10krát tolik než blablabla. Říkám, no super, no, ale kupuju. Takže tam jsem nakoupil zase hodně a teď je to za 900. Takže už teď mám 50% na tom, co jsem koupil jenom teď měsíc zpátky. Jo. Ale samozřejmě krátkodobě to nehodnotím, to Bůh ví, crashnou to může samozřejmě, ta Tesla stojí na té valuaci, pokud oni nebudou plnit to, co mají plnit, ten jejich plán, tak to samozřejmě ta valuace, ten multiple se sníží, že jo. Já věřím tomu, že to plnit budou a proto věřím nějakou tu budoucnost, ale já to mám zainvestované na 10 let. Jakoby, jestli to teď crashne, tak mi to nevadí, protože já jsem schopen do toho nalít ještě víc, já ty firmě věřím tak, že bych byl rád, kdybych měl ještě víc v ní. Jo? Ale teď do ní nesypu, protože teď je tam takovým, kde nechci za tuhle cenu, ale prostě dlouhodobě věřím, no. Ale je to tak, a je to akcie, jako tam se může stát všechno, pokud máš jednotlivé akcie, tam se nevíš, co se stane. Takže může se stát všechno, tam prostě musíš brát to riziko. Tak Bitcoin, pokud dáš do Bitcoinu, musíš počítat s tím, že se to posere. Pokud tam dáš prachy a pak brečíš někde, že se ti to posralo, tak jsi debil, nečekal, jako nepočítal s tím, že se to může posrat. Jakože teď se to ještě podle mě neposralo, to je podle mě klasický cyklus, jo, ale jestli to někdy posere, jakože fakt, jakože čus, už tu nechcem, nazdar, tak s tím prostě mě počítat. Pokud jsi tam dal 100% majetku, no tak zkusil 100 a čus, začni znovu. Jak máš procentuálně rozdělení investice? Když se bavíme, jako jestli ty jsi zmínil i nemovitosti, zmínil jsi akcie, asi indexy, krypto, že jo, všechno tyhle z toho okolo. Víš, jak to máš cca jako rozdělený? Tyjo, procentuálně teď, třeba? Já to mám totiž, to ti neřeknu asi jako celek, člověče, protože to nemám daný jako celek, já je mám jako bez zvlášť, takže to já bych musel si opět udělat v příštím podcastu. Ale já mám, nemovitosti mám, že já nemám na pronájem, mám vlastně ten mobilní dům, tohle to nepočítám, ale mám vlastně můj dům, co máme, jasně. Tak to je vlastně moje nemovitost v portfoliu. A to jsi jenom stavil, nebo jsi to koupil už hotový? Nebo? To jsem koupil. Koupil, jo. Takže tam v tom mám keše, jako v nemovitostech, pak mám nějaký ty indexy, jo, jedu taky to nejistější v podstatě, co se říká v tom akciovém trhu, že na 30 let DCA indexy a mělo by to dobře dopadnout snad, jo. To jako nikdy nevíš, no, prostě věříš tu historii a věříš, že to tak dopadne. Takže to jedu, tam prostě občas přisypávám, já mám takový hodně dividendový, že já si jakoby zvyšu dividendy, mě to strašně baví, dostávat jako pasivní příjem. Když to tak cinká, víš, tak to je super. Když si jako každý... $2. Dáš $4. Když si jako zvedáš ty dividendy a tohle každý měsíc, tak to je super. Dobrý pocit, tak buduješ, víš. A pak mám vlastně ty agresivnější investice, jako jsou Tesla, Bitcoin a to jsou vlastně hlavní z těch agresivních, co mám. Pak mám klasiky, no, Google, Apple a tyhle klasiky. A krypto nějaký si říkal. No, já mám hlavně vlastně, Bitcoin, trochu Ethereum, protože možná na tom něco bude, když tomu tolik lidí věří, jo, ale nejsem nějaký Ethereum, ale mám to hlavně kvůli tomu, jakoby takový backup Bitcoinu. A to mám hlavně. Já jako neřeším moc, co Vláďa, jakoby ty shitcoiny. Prosím vás, klid, jo. Protože jakoby já už nehledám nějaký zbohatnutí tisíckrát tolik, víš. Já radši hledám jakoby v uvozovkách jistější, jo. Ale ať prostě, no jistější to není, jo, ale jakoby v dlouhodobých hlediscích, abych třeba udělal 10krát tolik do 5 let nebo do 10 let. Když do 10 let udělám 10krát tolik, tak jsem chill, jako. Já nepotřebuji 1000krát tolik, jo. Takže já ty shitcoiny vůbec nepotřebuju a tam je podle mě strašný riziko, že spíš jako proděláš, než vyděláš, jo, takže. To jo, no. A máš nějakou nejhorší investici? Za celý dobu jako investování, že víš, že tam, nevím, jako kdyby skoupil Bitcoin přesně jako na vrchol a víš, že to jako spadlo, nebo něco takového. Jako a tak já jsem taky dokupoval jako Bitcoin třeba ještě na 40, nevím jestli víc, možná nějak tak. Takže jako mám... Ale víš, že jsi asi furt v plusu, jako jo, to postupně, jsem 100%, takže no. Vlastně to nebereš jako nějakou... To jsem 100%. Jak jako tento rok jsme všichni v mínusu, že jo, z těch svých maxim. Ne, že bych byl v mínusu na investicích, protože já jsem v nich dlouho, takže já jsem vlastně jako v plusu, ale tento rok, když si vezmu nějaký ty maxima, nevím, kdy to bylo, prostě leden, listopad, tak prostě když byly ty maxima toho trhu, tak z těch maxim, kdy to pak všechno crashlo, ty bitcoiny, ty akcie a všecko, tak jsem jako raketu dole, jako hodně. To jsou velký čísla, ale nesmíš to řešit prostě. Jsi tam na 10, 20, 30 let, jako ne, já bych tady se z toho podělal, jako to je prostě cyklus. Takže se nestalo, že bys koupil shitcoina za 3 míče a vlastně... Koukáte na mě, ty vole. Máš jako, jo, třeba. Mám takovou jednu. Máš nějak? Mám jednu, jinak myslím, že nemám nějakou takový velký fail. Mám jeden a to byla akcie. A oni se chtěli jednou mluvit na kanále, tak to tady asi nebudu úplně spoilovat, protože to je fakt jako výjimečný, že se mi to stane, to byla akce, do které jsem jako nasypal docela naslepo, jo, jako že jsem se trošku nechal svést těma americkýma, vole, influencerama, vole. Ne, jakoby, já jsem to pak studoval všecko, líbilo se mi to, ale tam ono to vlastně selhalo úplně jako náhodou, jako blbou chybou, jo. Ono by to nemuselo být tak blbý. A tam jsem do toho nasypal dost. Nebudu říkat kolik, protože pak by to bylo tady v názvu videa, vole. My si to vymyslíme. Do toho jsem nasypal dost a když ti ta firma jako dá bankruptcy, tak pak už to nedopadne, jakoby, že to vysedíš. takže tohle už moc nevysedím, no. Takže miliony jsem za to. Jednotky, no, ale malý jednotky. A to bylo v jakém řádu, že třeba jako za rok se to stalo? Nebo? No, během půl roku. Měl... No, ne, za rok asi. No, nebylo to něco, že zdržel 5 let a pak se ne. To bylo teď. Jakoby. A ta prdel na tom je, že já už jsem na to měl jako 100% jako plusu. Jo. Jenom jsem to prostě neprodal. Doufal si dál. No, jakoby já jsem tomu docela věřil, ale ono to pak crashlo kvůli... Oni měli blbej, to jsem vůbec nevyčetl někde, moje chyba, že oni byli závislí na jenom jedné firmě, že jako byl jejich věřitel. Nebo naopak ten dlužitel, jak se to jmenuje, jakoby, že dluži... Že ty firmě dlužili, nebo? No, že měli jednu firmu, která když zbankrotuje, tak jsou v prdeli. Jo? A to se stalo. Jo. Oni zbankrotovali a kvůli tomu poslali tuhle firmu dolů. Jo, takže ona nebyla chyba úplně v tom konceptu a v tom myšlení o téhle firmě. Jasně. Ale to jsou právě ty věci, které ty nevíš, u těch akcí, co se všechno může stát, proto vždycky každá jednotlivá akcie se může posrat. I ta Tesla, vole. Já jako vnímám hodně, ale může se to posrat. Ale už si musíš počítat, už si musíš dát nějakou část svého majetku, že prostě už žiješ s tím, že kdyby se to nějak posralo, no tak co? Hlavně to rozložit, ne všechno. Jo. Narvo do Tesly. No. Jo, asi jo. A to pak záleží na tom, jak máš velký majetek, no. Čím máš větší, tak víc rozkládáš. Nechceš o to přijít, že jo. Protože je těžší ho vybudovat zpátky. Když máš menší, tak asi víc riskuješ, protože chceš víc otočit. Lákalo tě někde jako z pohledu investic, že máš jako ten barák, kde bydlíte, že koupili jste teď v Chorvatsku, jestli lákalo takový to investování jako do bytů, pronájmy a tyhle ten biznis jako vůbec, nebo si na to jako... Přemýšlím na tom pořád a možná mě to čeká ještě v životě, možná mě to čeká právě i v zahraničí možná, protože to mě bude bavit víc, víš, třeba nějakým u moře nebo tohle, tak jako to mám nějak tak v hlavě, ale zatím jsem se k tomu nedostal, protože mi přijde, že je to víc práce, než potřebuju teď. No? Že prostě to už fakt jako je víc práce a já si radši koupím REIT, jo? Jako, že koupím si REIT akciovej, který mi háže dividendu, mám z toho ten pasiv, jako bych měl, kdybych tady měl garzonku a neřeším nic. Ale jako do budoucna možná jako spíše jakoby i zase to skillově, víš, že se budu chtít vyskillovat třeba v nemovitostech, tak mám tam něco, no. Že možná třeba v moře někdy nějaký baráčky, co já vím. Pak to můžeš objíždět, že jo? No a právě, víš, a to mě právě baví, víš, že si to vždycky spojím, to nějaký to podnikání, co mám v té hlavě, si vždycky spojím jenom s dobrýma zážitkama, aby to všechno zaklaplo do sebe i s tím životem a abych byl prostě happy z toho. To není, že půjdeš na Václavák, vole, uklidit bejt stranej, vole, no, to musíš jet. Nebo hajzl, vole, tam vypláchnou, no. Nebo tohle. No, tak ale tím do Španělska vypláchnou hajzl, že jo? To je něco jinýho. To už je lepší, vole. Pojdeš u moře, vole, procházka, je to chill, ty vole. Přesně, jako. Ty jo. No nic. Asi to nějaký dlouhý, ne, ty vole? No už končíme, jdeme jenom na bonusový obsah. Já jsem tady nachladl, jak tady majete zimu. No, už to uzavřem a jdem na Hero Hero a... Tak Eriku, kolik to tak má? Ty kokos! Nejdelší. OK, to je hodně nejdelší. Takže dámy a pánové, my už končíme. Děkujeme nejlepšímu kámošovi, že tady prostě přišel. Já se s vámi loučím a další část je na Hero Hero. Tam probereme věci, co už se tady nevešly, takže určitě neváhejte nám na něm dát follow. My se s vámi loučíme, děkujeme Erikovi a zatím ahoj, čau! Sáčko! A jak tě zdrogovali? Jako to normálně jsme, to bylo až po tom okradení. První den nás okradli, když pak půjde na diskotéku a holka se tak, jak se jmenuješ, a on Anakin a ona. Myslíš, že na něho zapomene? Nezapomene, kámo. Já bych taky tak si jmenoval. Já jsem na něj myslel, vole. Jako je pravda, že když... O, tak dobrý, tak se mějte, tak šau. Tak si bylo prdele. Nejlepší řešení. Jako věděli, že tam jdeš dělat hroty, že tě očorovali, ne? Že to věděli, že jsi tam vrátil to. Tak jsem v tom teď jako ponořený mnohem víc, jo? Jako a celé té technologie a celé té budoucnosti, celé té vizi a prostě podle mě to je jako jednoznačná budoucnost, no tak jako proč se tam nesvíst, jo?